Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas neděle 20.00. Takže přátelé, všechno to funguje, je vás tady v tuhle chvíli 800, to je super, doufám, že nás ještě pár přibyde, protože dneska máme velmi vzácného a zajímavého hosta. Já na úvod chci jenom říct, zase se pod mýma příspěvkama na Facebooku objevují nějací roboti a skemeři, píšou tam, že na svátek svatého Valentína rozdávám něco jako 0,1 Bitcoinu, něco takového. Přátelé, prosím vás, já nikomu nic neposílám, já donaty v Bitcoinu jenom přijímám, to víte. A každopádně, když nějaký přijmu, tak rozhodně vám nevrátím dvojnásobek. Jo? Takhle to bohužel u mě nefunguje. Takže nevěřte tady těm skamerům, ignorujte to. Obvykle pod to ještě píšou nějaký zajímavý komentáře o tom, že jak to všem vyšlo, jak jsem jim něco poslal, nic jsem nikomu neposlal. Ale to snad už tady všichni ví. Přátelé, pojďme na to, protože času máme málo a otázek hodně. Naším dnešním hostem je pan Alex Pilař, dlouholetý manažer DHL. Alexi, já vás zdravím a díky, že jste si na nás udělal čas. Super, děkuji moc za pozvání. Doufám, že se slyšíme. Slyšíme se, i se vidíme, myslím, že je všechno v pořádku. Alexi, mohl byste se takhle na úvod v krátkosti představit divákům, protože většina z té mojí komunity, nebo obecně té bitcoinové komunity vás asi zná jako autora výborných článků, které vycházejí na portálu Seznam zprávy, ale vy máte za sebou poměrně zajímavou a docela dlouhou kariéru v DHL. Je to tak? Je to tak, no ještě než začneme, tak ještě jednou děkuji za pozvání. Ale Jakube, když jsme se domlouvali na té schůzce, vy jste mi neřekl, že to je na Valentína večer, že jo? No, mě to popravdě napadlo až dneska teda, no, že je to na Valentína. Tak se omlouvám vaší ženě, no. No, mojí manželku to napadlo včera večer, tak vás pozdravuje. Jo, tak já se omlouvám strašně. A nejste její přítel, ale jako všechno je v pořádku. Dobře, OK, tak já doufám, že mi to odpustí. No. Jasně. Máte pravdu, já jsem v DHL pracoval dlouho a asi co je relevantní možná pro to naše téma dneska je, že jsem se vždycky pohyboval a osciloval mezi technologií a IT a biznesem a postupně jsem vlastně odešel z té operace v České republice, kde jsem dělal MD na konci minulého století a pak jsem dělal třeba CIO pár let v Evropě, pak se vrátil do Prahy a tady byl výborný projekt. MD je Managing Director? MD je Managing Director, mluvám se. No. A pak jsem takový zajímavý projekt v Praze, jsme tady stavili obrovský datový centrum, který tady dneška, tak to jsem vlastně tady stavil v roce 2003-2004. A to bylo taky hrozně, hrozně zábavy a spousta skvělých lidí. A taky mi to pomohlo v tom, že jsem pochopil, jak ta scéna česká je silná v tom talentu technickým. Že jsme vlastně tady stavili během roku úplně novou organizaci. Hajerovali jsme 1000, 1500 lidí,
všechno joby, které nikdy nebyly v Čechách, že jo? Protože to byla prostě globální operace největší logistické firmy. A způsobem, jakým ta komunita to chytla, jak rychle do toho vyrostla, a jak se stala vlastně oporou a jedním z základních kamenů tohleté operace později, to bylo skvělé, to se mi strašně líbilo to období. No a pak jsem šel do Německa a tam jsem dělal CIO a COO, to je Chief Operating Officer u jedné z největších divizí, to je ta supply chain, tam je asi 150-160 tisíc lidí, tak tam jsem dělal EIT operaci. No a před 5-6 lety jsem se vrátil do Prahy a převzal jsem vlastně řízení globální organizace, která řídí IT pro celý DHL, mm-hmm. To se jmenuje IT Services, a ta pražská organizace je toho součástí. Jo. Druhá podobná je v Malajzii, v Kuala Lumpur, třetí v Indii, pak něco v Americe, v Evropě a tak dále. Je to asi 6 tisíc lidí. To je vlastně takový ten core IT tým, co podporuje DHL. Mm-hmm. Takže já jsem vlastně strávil těch posledních 20 let v boardrooms a na úrovni globálního managementu těch velikých firm. A co v tom bylo zajímavé, že tím, že jsme byli taková obrovská firma, nebo jsme, tak dost často ty technické firmy chtějí mít takovýhle zákazníky, aby jim dělali takový sounding board, takový sparring partner. Takže já jsem seděl na hodně takových advisory boardech firm, jako je Cisco, Oracle, Google Cloud a tak dále, BT. A protože my jsme jim pomáhali, aby to, co nám dodávají, udělali líp, a oni nám pomáhali, aby jsme mu líp rozuměli. Jo. To je taková jako komunita, kde se skutečně dostali do kuchyně těch největších firm. Takže tím jsem se teda živil dlouhou dobu, a pak jsem se rozhodl, že udělám prostor pro něco dalšího, a ukončil jsem vlastně loni v září, nebo v říjnu, svoji kariéru v DHL. Vy jste si to tam ale, myslím, ještě trošku prodloužil, že? Protože ona do toho přišla korona, vy jste, myslím, měl odcházet už někdy na začátku roku a pak bylo teda potřeba ještě uřídit tady tenhle ten celosvětový průser. No, to je pravda, já jsem původně vlastně se s Frankem, ten CEO, dohodl už v létě předtím, že skončím v lednu, v únoru, a pak to spadlo na nás a to víte, ta firma je fakt jako labor intensive, ale my tam třeba máme největší instalaci, nebo kluci tam dneska mají největší instalaci třeba Skypeu, e-mailu, jaký jsou, jo. A to odmigrovat ty statisíce lidí z těch ofisů, domů a tak dále. Zůstal jsem na 6 měsíců, než se to všechno stabilizovalo, a pak jsem vlastně odešel něco později, no. To je pravda. Ale četl jsem v nějakým článku, že když jste tam nastupoval, tak jste ani vlastně nevěděl, co je to za společnost, že nevím přesně, jestli vás tam někdo doporučil, myslím, jste předtím, myslím, pracoval v ČKD, že? A četl jsem, že jste moc nevěděl, co ta firma je, že si to přečtete potom někde tam v čekárně na nějakým plakátku. Jak to bylo? No, je to pravda. Nedoporučuju to teda, takovouhle přípravu na to interview. Jako to, že to dopadlo takhle, je náhoda, nebo štěstí možná. Ale je to pravda, já jsem vlastně v té, nevěděl přesně, co vlastně ta firma dělala, když jsem na to interview šel, a ten job, co vlastně tenkrát, o kterým jsem přemýšlel, se mi moc nelíbil. A dohodli jsme se nakonec, udělali jsme něco jiného a vše se dobře obrátilo, no, ale je to pravda. Dobře, já jsem vlastně pozval, nebo jeden z těch důvodů, proč vás dneska pozvali, že si právě myslím, že máte poměrně velký vhled do toho, jak ty korporáty fungují, tak jste říkal, že jste seděl prostě na mnoho jednáních s těma velkýma firmama typu Oracle. Budeme se dneska hodně bavit o tom, jestli tyhle ty firmy, jestli je zachvátilo nějaký to, jak jsem nazval celý ten stream, korporátní FOMO, jestli budou třeba kupovat Bitcoin nebo nějaký jiný kryptoměny, ale než se k tomu dostaneme, obligátní otázka, kterou já tady pokládám skoro každému hostovi, jak jste se dostal k Bitcoinu, kdy jste o něm poprvé slyšel, co jste si o něm tenkrát myslel? No, jako historka asi podobná jako mnozí, že když jsem to musel poprvé, podruhé, tak to jenom tak mě proplulo. A chytlo mě to a dneska se kopu do zadku kvůli tomu. Já si pamatuju, že jsem napsal na seznam věcí, které jsem si chtěl prostudovat. Jsem takový seznam věcí, které jsem chtěl prostě do nich se ponořit. A tohle se mi prostě, jsem to odkládal 2 roky, což se to prostě dopadlo. V 2016 jsem se tím začal zabývat a od roku 2017, od toho jara, už jsem v tom jako byl docela navazený. A jezdil jsem na ty Hackers Conference do Prahy, do Paralelního polisu vždycky. Poprvé jsem tam byl už ani nevím kdy, ale vždycky jsem si říkal, jak tam poprvé zapadnu. A pak se ukázalo, že mé obavy byly oprávněné, protože jsem šel koupit sandwich, jak tam na tom dvoře je takový ten stánek s tím sandwichem. A tam byl nějaký student, takový mladý kluk, a tak se mě díval a říkal, a vy jste jako hacker, jo. Vy jste na to nějaký starý. A tak já jsem mu říkal, že nejsem hacker.
že tam jsem jako pedagogický dozor z ministerstva financí a on se z toho jako konec celý vyděsil. Snažil se prostě pohnout doleva, aby zakryl ten joint, který tam schovával na tom mobilníku. A pak jsme si to vysvětlili a smáli jsme se tomu a ta komunita tam je skvělá. Takže tam jsem začal a jsem do toho prostě do té krádíry se nořil hloub. No. Mm-hmm. Teď mi trošku vypadáváte, doufám, že to bude v pohodě a to se sem tam někdy může stát. Jak jste se dostal k psaní těch článků na ten od o Bitcoinu na Seznam? Protože obvykle, když vyjde nějaký článek, tak já už jsem trošku ve střehu v těch mainstreamových médiích, protože kvalita těch článků bývá všelijaká a tohle mi někdo poslal, říká, hele, přeští si to. A já jsem si říkal, to, co to bude. A byl jsem strašně mile překvapený, protože na poměrně krátkým obsahu jste byl schopen zhrnout velmi jako zásadní věci ohledně Bitcoinu. Ty články celkem vyšly, myslím, 3 na Seznam zprávy. Jak jste se k tomu dostal? Tak Daisy, děkuji za ten feedback. A to vzniklo celkem náhodou. Já jsem byl u Radka Vávry na tom jeho webcastu někdy v září a nějak jsme sklouzli i k Bitcoinu a ke kryptu. A pak se ozvalo několik lidí na různý témata. No, ale musím asi poděkovat zpětně Markétě Bidermanové ze Seznamu, která mě vlastně vyšikanovala k tomu, abych začal nějaký texty produkovat. A tak to vzniklo. No, já jsem jako plánoval, že o tom budu mluvit, protože jsem měl pocit, že já vím, že pro některou komunitu už ta adopce nebo ta vlna toho je za něma. Myslím, že už to je vyřešený problém a že už to všichni tomu rozumí. Jo. A já si myslím, že pro 99% lidí to je všechno před něma. Fakt tomu nerozumí. Jo. A ta masáž mediální těch posledních let, teď se to mění posledních 6-8 měsíců významně, tak to se všechno pohybovalo k tomu trojuhelníku bermudským mezi kriminalita, spekulace, bublina. Tam se prostě ztrácela ten etos a ta vize vlastně celého toho projektu. Jo. Takže mi to bylo líto a měl jsem pocit, že o tom potřeba trošku moc mluvit. No a díky vlastně tomu Radkovi a potom díky Markétě Bidermanové jsem začal o tom psát. Já jsem měl vlastně podobný pocit z toho a to je jeden z důvodů, co mě motivovalo založit mimochodem tenhle ten kanál, protože mě taky strašně štval ten mediální obraz Bitcoinu. Mimochodem často se ještě skloňuje v těch článcích energetická náročnost. Teď minulý týden vyšly zase nějaký články na energetickou náročnost, ale k tomu my se dneska tady taky dostaneme. Mimochodem jste říkal, že si myslíte, že pořád pro spoustu lidí ta adopce nebo to porozumění toho Bitcoinu je jako, řekněme, ještě v plenkách. Čtete někdy komentář pod těma svýma článkama? No, to jste mě dostal. Jako, nečtu je moc, jen tak to prolítnu, abych přehlídl to, kde se dovídám, že jsem debil, a abych zachytil to, kde se to někomu líbí. Jo. Ale to je docela obtížný. Takže to jen tak jako rychle skenuju, ale moc to nečtu. To děláte spíš asi dobře, ale ono totiž před pár lety si myslím, že to bylo hodně o tom, že pod takovým článkem byste se dočetli jenom to, že se vám to třeba nepovedlo, ten článek nebo něco takového, ale dneska už je to tak, že tam třeba někdo napíše, že je to blbost, že je to bublina a už se tam objevuje docela dost komentářů, kteří to vysvětlují, říkají, hele, ne, ty o Bitcoinu nic sem nekomentuj, protože nic nevíš, běž se podívat sem a sem a něco si o tom nastuduj, takže hodně se to mění, bych řekl, i ty komentáře. Já si prostě pamatuju, ještě v roce 2017 vyšel 2017-18 článek na Seznamu nebo na Novinkách a tam byl v podstatě jenom bitcoinovej hate. A teď už je to tak 50-50, takže jsme na dobré cestě. Alexi, co je vlastně pro vás osobně Bitcoin? Jsou to peníze, nebo je to digitální zlato, je to udržitel hodnoty? Mimochodem ve svých článcích píšete, že se stane klíčovým produktem na finančním trhu, to mě docela zaujalo, a že by mohl mimochodem pomoct i přemrštěné ceně nemovitostí. Proč si to myslíte? Ale začněme tou otázkou, co je pro vás Bitcoin. Já myslím, že to, co u mě tak začalo spouštět ten proces, jak to do sebe zapadává a zacvakává, což asi každý teda z té komunity jednou zažil, tak pro mě to byla ta myšlenka toho, ty separace peněz od státu, jo. Protože všichni asi víme, jak pozitivně zapůsobilo ho na západní civilizaci separace církve od státu. A tohle prostě byla taková logická úvaha o tom, že ten stát, když tohle to nebude moct kontrolovat a vytvoříme globální monetární síť, ke které má každý přístup a nemusí nikoho žádat o povolení, která nemůže být cenzurovaná, nikdo to může zkonfiskovat, nic se na tom nedá změnit, a nikdo vám to nemůže devalvovat,
To mi ta myšlenka přišla úžasná. Jo. Takže to byl pro mě ten trigger, vlastně, proč jsem o tom začal víc a víc přemýšlet a proč jsem začal jezdit na ty konference a ponořovat se do toho. A pak jsem později začal i těžit a takový, abych se to. Já jsem to i zjistil, že abych to naučil, tak to musím dělat. Jo. Když třeba dělám v IT dlouhé roky, a dělám třeba jako high level, i jako jsme občas dělali velice technické věci v minulosti, tak přesto jsem si na to chtěl šáhnout, abych prostě fakt jako pochopil ten ekosystém, jak funguje. Tak jsem začal, a 2 roky jsem provozoval pár, jenom to, abych prostě z toho ošahal, abych viděl, jak to funguje. Tak to mě připadalo jako kouzelný. Jo. Tady ta myšlenka mi připadala, že je fantastická a ta pořád mi připadá, že je vlastně z toho všeho nejdůležitější. Ovšem spousta lidí má jiný názor na to, co to může znamenat, co to může způsobit. Pro mě bylo nejdůležitější tady to propojení. Jo. Často lidi říkají, že tam byl velký swing od toho cash to cash, nebo toho payment systému k tomu store value a tak dále. A já si myslím, že to jako není tak dramatický, protože ty peníze mají, jak jsme se všichni naučili v posledních letech, mají tři nějaký vlastnosti nebo úkoly, že jo? A v té jedné ty fiat peníze prostě selhaly, v tom ukládání hodnoty prostě selhaly. V těch ostatních buď neselhaly, nebo ne tak moc, záleží, v jaký žijete jurisdikci, ale v téhle té úplně selhaly. A proto já si myslím, že to, že ta bitcoinová komunita na to zareagovala tak, že tomuhle tomu use caseu z těch tří důležitých vlastností peněz dává prioritu a stává se víc a víc atraktivní, tak já si myslím, že to je logická konsekvence toho, že tam je největší gap od toho, co ten současný finanční systém dělá. Jo. A Seifan v té své knižce, kterou teďka píše tu novou, tu Fiat Standard, tam si myslím, že skvěle popisuje právě to, jak to zlato umělo transportovat hodnotu v čase, ale ne v prostoru. Fiat ty umí transportovat v prostoru, ale ne v čase. A Bitcoin, doufujeme, bude schopen to transportovat v čase i v prostoru. A tady to byla ta oblast, která mě fakt zabrala nejvíc a to byl ten trigger, který mě do toho natáhl. Potom k těm, no a k to potom už je i logický krok k té vaší další otázce o těch nemovitostech, protože ty prostě suplujou nebo jsou jeden z těch suplementů, kam ta cash, která je prostě excessive amount, to může týct. Jako, že prostě se z toho stalo store value všude na světě. Víme ty statistiky, kolik je v Číně prázdných bytů, které jsou jenom koupený jako na uložení hodnoty. A tam jsou, jako jestli si někdo myslí, že když se těch bytů postaví mnohem víc, tak ta cena spadne, tak to si myslím, že je naivní. Ale možná se zpomalí na nějakou dobu, bude tam nějaký zhup, a dokud se nepodaří najít nějakou globálně konzistentní store of value, která bude mít schopnost konkurovat, například těm nemovitostem, tak to neplní dolů. A já si myslím, že dlouhodobě třeba v dekádách tohle to může být jeden způsob, který to omezí. Jako jo. Přijďte, co s těmi bytami jsou problémy, když určitě nějací posluchači o tom třeba přemýšlí jako investici, musíte se to starat, musíte to pojistit, musíte tam mít nějakého nájemníka, máte s tím přes spoustu potíží. Pak to budete mít nějaký 3-4%, záleží, jak jste to financovali. Alternativa k tomu by byla asi fajn a podle mě by to dramaticky snížilo. Ale je to dlouhodobá věc, to je něco, co by se změnilo za rok, za 2. To je jako dlouhodobá záležitost. Tak to je ta spojitost, kterou já jsem zmínil někde možná. Já někdy sleduju britského tradera Alessia Rastaniho a ten často zmiňuje, že se dá pozorovat třeba v Londýně jako přefouknutá bublina na nemovitostech, protože to tam skupují třeba i nějací šejkové ze středního východu nebo rusové. A údajně teď se mimochodem z toho začínají nějak stahovat, nebo on teda tuhle tu věc vykládá už asi rok, že tam začíná ta bublina nějak splaskávat, ale nevím. Ale je pravda, na čem se asi shodneme, že prostě ty nemovitosti jako to, nebo suplujou právě tu roli udržitele hodnoty. Mimochodem, jak jste zmiňoval to, že jste se vlastně taky naučil ty tři vlastnosti peněz, nebo ty peníze, já jsem chtěl říct, že jsme taky tady všichni amatérští rakouští ekonomové, že to je takový zajímavý jev, že když objevíte ten Bitcoin, tak se logicky dostanete postupně jako k té rakouské ekonomické škole, takže to my tady taky všichni máme tak jako rychlo kurz za sebou. Mě ale zaujalo, jak jste říkal, že jste těžil. Na čem jste těžil? No, tak začal jsem na S9, tak mi pár šel z Číny, píchnul jsem je tady do šedu, byla zima, tak jsem říkal, že to uchladím. Do rána se dveře nedaly otevřít, protože byly úplně skřivený. Tak jsem odstěhoval někam do datového centra. Takže jsem dělal S9 a pak si myslím Dragon Mine se to Dragon Mine se jmenovalo, takový ten jeden další miner. Asi 2 roky jsem to dělal a
Mě to bavilo, měl jsem dopíchnutý všechno ke kolkům v tom, v Brains, to složku. Jasně. A chtěl jsem prostě se naučit, jak to funguje, jak to je pracní. Ale to bylo spíš jako hobby, pak jsem to nechal, protože buď se to musí naškálovat a pak ten normální biznis, anebo dělat něco jiného. A zase tak mě to nebavilo, abych se tím nějak zabýval víc než za tu úroveň toho hobby. Jste říkal, že jste to měl doma v nějakým přístřešku nebo v nějaké kůlně. Co vám na to říkala manželka, že tam hučeli takový No, vosí úry? tam mě s tím právě vyhodila, protože to skřivilo ty dveře. Pak to tak Já strašně byla zima, jo? To tak bohřálo, vy to znáte všechno ty výkony a ty teplotníky, že jo. Takže bylo 2 zhruba stupňů. vím, ale pravda, že já mám zkušenost jenom s těžením na grafických kartách, ale taky jsem si užil vlastně, jako jsem vždycky těžil, že jsem ASIC miner tady neměl, protože by ho tady právě neměl kde dát kvůli tomu hluku, co to dělá, Jasně. ale vlastně doteďka tady mám postavený rig, který těží Ethereum na 6 grafických kartách a měl jsem k tomu vlastně, mě k tomu vedla podobná věc, kromě toho teda, že na konci roku 17, když jsem se díval na ty čísla, co to vydělává, tak jsem si říkal, no tak to je super, to mám za 2 měsíce zpátky, že jo. Takže jsem samozřejmě v tom největším hypeu kupoval ty předražené karty, které nebyly. Mimochodem, teď se opakuje úplně stejná situace, nejsou grafické karty, všechno je vyprodané. A zapojil jsem si to a manželka se tam mě dívala taky jak na blázna, protože jsem tady postavil takovou, že jo, kovovou klec, do toho jsem dával ty karty a maminka se tady na mě dívala, říkala, že jsem jako pořád stejný ten malý kluk, co si hraje s tím legem, no, tak... Ne, to já mám úplně stejný. Jo. Já mám další takový projekt. A to je ten satelit od Blockstream. Jo. Takže, a to manželka ještě neví, že budeme mít další satelit na střeše, takže teďka jsem to začal se tím zabývat. Jo. A A zjistil jsem, že se musíme... Starlink nebudete pořizovat Maskův? To ne, to no, tak až bude možná nad tím, nad Evropou, tak možná jo. Takže teďka stavím tohle to a budu se muset naučit věci, které neumím. Například si musím jmenovat vlastní server Linuxovské a takový, tak tam mám se sebou nějaké hádanky, které se budu těšit a že budu řešit. No. Takže já se tím zatím zabývám, abych ten ekosystém si prostě ošahal a porozuměl mu, tak to je, myslím si, důležitý. No. To těžení byla spíš taková zábava. Já jsem těžil celou dobu ve ztrátě skoro, a dneska, protože nikdy jsem nic neprodal, tak samozřejmě Jasně. dneska to je pohoda. Já to mám podobně, no. Já jsem těžil, když už to všichni povypínali, tak jsem vždycky říkal, že to tomu Vitalikovi dotuju, protože se těžil buď jako za nulu, nebo třeba i dolar do ztráty každý den. Ale říkal jsem si, když já to nevypnu a počkám si, než se to vrátí na all time high, tak by to mělo být v pohodě. A teď je to v pohodě. Takže a teďka to zase je v plusu, vytápím tím sklep a to tady všichni znají, to já tady nebudu se opakovat. Přátelé, já chci jenom říct, že my si tady zase budeme s panem Pilařem vykládat asi 90 minut, to znamená do 9:30, pak dostanete prostor vy v otázkách přes Slido. Odkaz máte, tentokrát jsem nezapomněl dát, je v popisku a taky svítí QR kód v obraze, takže se můžete přihlásit a položit Alexovi nějaké otázky, ke kterým se teda dostaneme o 9:30. Pojďme na to hlavní téma, který jsem vlastně nazval korporátní FOMO. Většina lidí v té kryptokomunitě tak jako doufala a možná i očekávala, že dřív nebo později začnou do Bitcoinu investovat instituce, to znamená banky, hedge fondy, penzijní fondy. A to se asi skutečně děje, možná trošku jako na pozadí, není to možná tolik vidět, ale dle mýho názoru přišel ještě jeden takovej novej narrativ pro Bitcoin a to, že do něho začaly vlastně firmy ho začaly nakupovat jako jakýsi hedge proti znehodnocování té fiat měny, toho currency debasementu vlastně. Začali si ho přidávat do té své firemní pokladnice, řekněme. Tou první vlaštovkou byl určitě Michael Saylor a jeho společnost MicroStrategy a minulý týden, nebo vlastně v tomhletom týdnu to bylo, kdy to ohlásila Tesla. Vy se znáte se spoustou, no víte, jak ty korporáty fungují, znáte se spoustou vysoce postavených lidí. Můžeme teda dle vašeho názoru očekávat další takovýhle zprávy, že další společnosti budou do té treasury přidávat Bitcoin? No, já myslím, že do určitý míry určitě, ale já bych do toho trošku vnesl kontext, jo. Protože ne každá firma sedí na půl miliardy dolarů a neví, co s ní, jako je MicroStrategy. Ty softwarové firmy, některé ty businessy jsou děsně cash rich a mají 60-70% margin a mají to treasury fakt jako bohatý. Jo. A potom je otázka, jestli to vrátí těm akcionářům, což ta konzervativní část obvykle by chtěla, nebo jestli s tím udělají nějakou spekulaci, nebo co s tím prostě provedou. A zase spousta dalších firm nemá takový kapitál, který by někde seděl jako mrtvej a že by ho nepoužívali. Jo. Většinou ty firmy fungují, že máte dlouhý seznam toho, co jsou kapitálové požadavky,
a CFO vám udělá někde v půlce čáru. A všechno, co je po čáru, tak prostě nebude financovaný. Jo. Takže bys, že bys toho vzal 20% a do uvozovek to umrtvil v Bitcoinech například, místo, aby to investoval, tak ne každá firma má takový cashflow, aby o tom vůbec přemýšlela. Jo. Takže to si myslím, že je jako jeden rozměr, o kterém se moc nemluví. Ale existuje spousta firm, které jsou cash rich, které mají ty hotovosti hodně. A je fakt, že když se díváte někdy a posloucháte ty rozhovory s těma CFO, tak se to významně otočilo za posledních pár měsíců, že oni se dostávají teďka už pod tlak, že se jich ptají ti novináři, jako jaký mají plány. A tady mi to připomíná jednu věc, že vždycky byly takové vlny toho, k čemu každá velká korporace musela mít strategii. Bylo to, musíte mít strategii pro Čínu, to bylo před 15 rokama. To musíte mít všichni strategii pro Afriku, a všichni prostě chtěli vyhrát Afriku. Teďka zase posledních 6-7 let všichni musíte mít strategii pro digitalizaci. Musíte být všichni prostě digitální. A teďka se blížíme k té vlně, kdy všichni budou muset mít strategii pro Bitcoin. Nebo budou prostě muset mít schopný vysvětlit, jakým způsobem to jejich treasury nebo business, záleží, kolik tam toho mají v tom, kolik věcí je k tomu příbuzných a jak se to budou tvářit. No. A já si myslím, že ty cash rich firmy budou pod tlakem a myslím, že akcionáři se budou si ozývat a budou chtít vědět, co se děje. O tom vůbec není pochyb. A už ti CFO teďka jako, to, vím, že už jsou existují takové neoficiální prostě si pinkají, jak se na to budou dívat, protože to se odehrálo hodně rychle. Ono to bylo už loni v létě cítit. A my jsme měli konverzace s mnoha lidma. Už bylo cítit, že se něco takového může přihodit, ale strašně to akcelerovalo. Jo. A pro ty korporace je to fakt obtížné, protože tam máte, já tomu vždycky říkám, čtyři prostě jestli apokalypsy, legal a compliance a security. A je to těžké tu strategii formulovat, artikulovat tak, aby nikdo neskončil prostě exponovaný nesprávným způsobem. A dlouho se o tom mluvilo pouze v negativním kontextu. Takže tam ten krok, který musí udělat, je veliký. To si myslím, že bylo od toho Michaela stále se skvělý, že udělal tu konferenci minulý týden, kde byla spousta lidí. On tu svoji playbook úplně otevřel, jako přesně vysvětlil, co dělal, jak mluvil s těmi akcionářema, jak mluvil. Protože i s těmi akcionářema to je citlivá věc. Jo? Protože zdaleka ne všichni skáčou nadšením, protože když si koupíte akcie firmy, která dělá software nebo nějaký AI systémy, a on se vám z toho přes noc stane Bitcoin hedžový fond, tak nemusíte být nadšený, jo? Protože to máte někde v tom svém portfoliu a nečekal jste, že se vám to do toho může stát. Co udělal Michael, to je asi známá ta historka, že oni hoci nabídli ten odkup těch akcií a celkem malá část těch akcionářů to využila. A teďka všichni samozřejmě se můžou radovat, protože to bylo úspěšný. Ale já myslím, že bude několik takových kempů. Jeden kemp bude pokračovat v tom, že bude totálně in denial, jako nebudou si připouštět, že ten problém se jich týká. Jo. A bude jeden, který se dostane pod tlak, protože buď budou mít aktivní investory, nebo budou mít aktivní, pardon, shareholdery, nebo budou mít nebudou mít, nebo budou pod tlakem vrátit tu cash k těm akcionářům. Tady si to myslím, že se rozvíří hodně debat o tom, jak to treasury, jak to treasury function bude fungovat. Jo. Ale za těch posledních 15-20 let všechny treasury jsou vlastně globální. To dneska se neřeší samozřejmě na úrovni zemí nebo na úrovni regionu. To je prostě pár lidí kolem toho CFO, který rozhodují o tom, jak se hraje cash, jak se hrajou daně, jak se to dělá. Takže ta rozhodovací skupina je poměrně malá, nebo není tak veliká a je blízko toho boardu. Takže zase mají tu výhodu, že k čemu se rozhodnou, jako nemusí to prostě příliš mnoho jako vevnitř konzultovat. No. Ale těm akcionářům se to vysvětlit musí, to o tom není pochyb, zvlášť když to bude větší krok. Takže ty tam určitě jako prožívají spoustu zábavy, protože tam vždycky máte takové lidi, kteří jsou jako progresivní a chtějí něco zkoušet a oni je 20 let nebo 10 let okřikovali, jak tady prostě netahají takovéhle věci vůbec na agendu. A teď se to hodně rychle otočilo a budou se muset přizpůsobit. No. A vy máte třeba nějaký indicie z těch svých, řekněme, kruhů nebo známých, co v těch velkých firmách třeba máte, že by vám někdo volal a ptal se vás, hele, Alexi, já si pamatuju, že jsi mluvil o Bitcoinu, je to dobrý nápad, špatný nápad, máme to nakupovat. Je tam teďka nějaký takový pnutí v nějakých vašich známých kruzích? Já jako rozhodně tam je pnutí ve smyslu edukace. Jo. Hodně lidí vlastně posílalo na tu konferenci Michaelovi lidi, většinou takový junior, tam jako nevím, teda on možná má jiný seznam, ale třeba vím, že hodně z té Evropy tam lidi posílali vlastně takový jako analytiky nebo lidi ze strategických departmentů, aby pochopili, co se děje, jak ta strategie se možná uchytit. Jako je taková spíš taková přípravná práce, jo. Že by tam se někdo připojil, nějaký CEO a večer se rozhodl, že prodá prostě
veškerou cashflow má otočit, to se nestane. Jo. A ta Evropa se bude pohybovat pomaleji určitě než ta Amerika. Já myslím, že ta spekulace o tom, kdo bude dál, ta je celkem zajímavá, protože asi všichni vědí, že Larry Ellison sedí na boardu Tesly, že jo? A oni spolu hodně věcí komunikují. A samozřejmě board Tesly musel Elonovi aprůvnout ten plán celý, takže byli v tom jako až po uši od začátku. A Larry taky sedí a řídí firmu nebo vlastní firmu, která je cash rich. Jako. Myslíte Oracle? Pardon? Myslíte Oracle? Nebo... Myslím Oracle, jasně, no. Pardon, myslím Oracle, no, jasně. Takže ten sedí taky na spoustu hotovosti. Takže uvidíme, jestli... Takže ty rumors okolo toho, že on může být ten další, jako mají nějaký reálný kontext, ale to budeme, to uvidíme. Dobře. Mimochodem, co vy si myslíte o tom nákupu zrovna u té Tesly? Protože nějací škarohlídi, kteří Teslu třeba nemají tolik rádi, tak říkali, že vlastně Tesla tím nákupem toho Bitcoinu vydělala víc peněz než za celou dobu z prodeje aut. Jak si vysvětlujete zrovna u té Tesly, že do toho ten Musk šel? Je to tím, že zrovna tahle ta společnost je, řekněme, cash rich, jak jste říkal? No, on dlouhou dobu nebyl, že? Protože byli docela blízko, jak všichni víme, bankrotu. A ten obrat nastal v posledních 12, 18 měsících. Jako a to je dobrá otázka, jo, proč on se k tomu rozhodl. Já myslím, že zajímavý to, že oznámili, že budou i umožňovat lidem, aby nakupovali ty Tesly za ty bitcoiny. Protože otázka samozřejmě pro nás by byla, proč by někdo utrácel bitcoin za cokoliv, když nemusí. Ale někteří lidi prostě, když si něco koupí, to musí utratit. A v Americe je ta daň, za každou transakci vlastně musíte platit daň z toho zisku, když je rozdíl mezi nákupní a prodejní. Je otázka, jestli on umožní těm lidem nakupovat ty auta za bitcoiny, a jestli ta daňová povinnost vznikne. Jo. A jedna teorie říká, že nevznikne. Já jsem to ještě neslyšel od někoho, kdo je daňový expert, potvrzený, ale jestliže on bude držet bitcoiny v té firmě tím, že nakoupil, tak je má, a bude prodávat ty auta za bitcoiny a nebude otáčet do keše, tak není vyloučený, že mu nevznikne ten daňový, jo. Takže ty lidi, kteří si potřebují koupit to auto za ty bitcoiny, tak tam by potom samozřejmě ušetřili na tom daňovým, v tom daňovém momentu. Ale já myslím, že on je takovej, já úplně spekuluju, jako jo, ale já si myslím, že on se k tomu blížil už nějakou dobu, protože my jsme viděli ty jeho tweety, že jo, všichni je čtou a tam byly takové náznaky. On je geniální podnikatel a ještě geniálnější troller. Jako. On troluje všechny a nikdy vlastně nikdo neví, jestli troluje nebo jestli ukazuje budoucnost. Jo. A ti, co to dokážou číst, tak těch je hrozně, hrozně málo. Jako. Ale mně se zdálo, že k tomu směřovalo nějakou dobu. A celá ta mafie toho PayPalu jsou v tom finančnictví už jako dlouhou dobu. A já jsem nebyl překvapený, když tam dal ten... Já si ještě dokonce myslím, že ještě významnější bylo, když si změnil v to bio v tom Twitteru, jo, na ten dopad. A než potom to, že to udělal, možná to bylo stejný. Ale nějak zvážně to úplně super nešokovalo. Já když mám takový pocit, že ta vize toho... A já jsem o tom někde i psal, že tak přicházel ta jeho vize, jak chce zlepšit svět tím, co dělá s tou elektrifikací a s tou Teslou. Jo. Tam má takový společný momenty s tou vizí ty monetární sítě otevřené všem. A taky sloužící jako vlastně uchování energie, akorát že v monetární formě. Takže ono se to potkává, ty vize. Jo. Mně připadá, že jsou komplementární a asi budeme všichni společně objevovat, jak jsou komplementární a jak se to k sobě bude dostávat, jak to bude navzájem se zesilovat. Ale já tam jako cítím jako takovou synergii mezi těma vizema. A takže mě to nějak zvlášť nepřekvapilo, ale samozřejmě všechny to asi potěšilo. Já jsem často tady komentuju v těch svých zprávách Muska a jeho Twitter teda jako v poslední době a jako taky jsem měl problém s tím číst, jako taky bylo těžký poznat, co je trolling a co je real, protože jeden den si dá do bia hashtag Bitcoin a druhý den napíše, že novou světovou měnou bude samozřejmě Dogecoin. A viděl jsem, a teď jste viděl ty grafy toho Dogecoinu, jak prostě zelený svíčky a mě psali někteří diváci moji, jestli má smysl kupovat Dogecoin. A já jsem se chytal za hlavu a říkal jsem si, pane bože, a teď jsem mu to jako tak trošku vyčítal i v těch Coinespressech, což samozřejmě vůbec jako já si nemůžu jako nějak dovolit, ale jsem si říkal, že musí jako vědět, jaký to má samozřejmě dopad na ty lidi. A pak jsem byl trošku jako vždycky nervózní z těch zelených svíček na tom Dogecoinu, protože mimochodem teďka nedávno psal
i Slash, Marek Palatinus, že ta síť ani jako nefunguje toho Dogecoinu, že to nepropaguje transakce, že to úplně nepoužitelné, jo. Takže tam vlastně, mě se lidi ptali, jestli do toho mají investovat, já se říkali, to nemá žádný fundament, jo. To má prostě... je takový trolling za hranicí malinko od něho, ale on prostě v takový kategorii se asi může dovolit. Já jsem se dokonce v této kontextu jsem se díval na GitHub, na to, že tam vlastně ještě někdo něco dělá. Takže mi to připadá úplně směšný. No a jeden z mých takových oblíbených autorů je Nick Carter z Bostonu. Hmm. Tak ten chudák nešťastný se dostal do nějakého prostě teďka centra, že ho všichni Dogecoinři jako nenávidějí, protože někde myslím, že v nějaké v televizi se ho na to zeptali a on jim velice dal takovej, on je takovej umírněný a velice inteligentní, ale diplomatický, jako nejde do laciných zbytečných konfliktů nikdy. Takže takovýmhle stylem vysvětlil, že to je nesmysl a že to vzniklo jako vtip. No a stal se centrem nenávisti mnoha lidí, kteří to považují prostě za skvělou investici. Mm. Tak to je prostě takový side product toho trollingu, no, tak je potřeba se v tom orientovat. Ale tady to je fakt jako edgy, jo, protože tam hodně lidí může přijít samozřejmě hodně peněz. No právě, protože ho sleduje celý svět a no. Řekněme, že celý svět nejsou úplně lidi, kteří jsou schopni vyhodnotit, jako jak no. S tím mají nakládat s tou informací. Jo. Ale jako, kdo jsem já, abych mu říkal, jak má trolit a nemá trolit, že jo, to je jasný, ať si dělá konec konců, co chce, jenom prostě ten vliv je velký. Ale jinak se na tom ještě můžeme podívat. Myslíte si, že právě ta Tesla může být nějakým spouštěčem právě pro ty velké firmy, třeba z toho indexu S&P 500? Kdy uvidíme Facebook, Google, Amazon, Netflix, teď se hodně mluví o Apple, já jsem to teda spíš dementoval v těch posledních zprávách, že si zrovna u Apple myslím, že to je hodně konzervativní firma, ale můžou tyhle ty firmy udělat brzo něco podobného? Já myslím, že teďka všichni jsou přinuceni k tomu zajmout nějaký postoj teďka. Že několik velkých hráčů prostě k tomu se jasně postavilo. Dneska všechny banky začaly, prostě mají takovou tu vlnu toho, my budeme ten Bitcoin podporovat. Že dokonce JP Morgan včera nebo kdy, to už nikoho ani skoro nezajímá, protože dneska těch oznámení bylo tolik o těch bankách. Hmm. A JP Morgan napsal, že pokud to budou ti klienti fakt tí, tak s tím teda začnou. Jestli jste to viděl, nevím. Jo, jo. Jo. Ano, totiž... Bylo... No, promiňte, povídejte. Pojde. Co bylo zajímavé, že to neřekl Jamie Dimon, který samozřejmě říkal, že všechny vyhodí, kdo za to šlihnou, takže s tím šel ven COO a ne CEO. A Jamie ho zřejmě někdo svázal, dali mu roubík v té chvíli, aby jim to nemohl prostě zakázat. Takže tam vznikla taková vlna toho, že k tomu na to budou muset ty lidi reagovat, budou muset, jak jsem tomu říkal na začátku, budou muset být nějakou strategii, kterou budou schopni vysvětlit svým stakeholderům, ať už to jsou akcionáři nebo ti ostatní, a řeknou, chápeme, co se tam děje, co to jsou důležité věci, pro naši industrii to funguje takhle, v této fázi to pro nás není, je klíčový, můžeme, nemůžeme, budou muset se k tomu postavit, budou muset mít nějaké racionální argumenty, protože takovýto zjednodušení, kriminalita, pornografie už jim prostě nebude fungovat. Jo. Hmm. A tím se to jako změní a začne tam jako mnohem kvalitnější dialog. Jo. Hmm. Ale jak jsem říkal, není spousta firm, který sedí prostě na půlmiliardové kostce tajícího ledu a neví, co s ní. Jo. Většina firm řeší problémy, kde vzít tu hotovost, aby mohli investovat, aby mohli koupit letadla, auta, zaplatit platy a normálně ten biznis operovat. Ale nicméně si myslím, že ta konverzace bude mít mnohem vyšší kvalitu a ti CEO budou vyžadovat jasné pozice, protože budou tázáni, ať už aktivistama, mezi těma akcionářema, který se budou samozřejmě teďka jako určitě dramaticky ozývat. Mm-hmm. A taky samozřejmě vlastním pohledem na tu věc, protože tam je spousta racionálních úvah, to, co udělal ten Michael Saylor, může být z hlediska akcionáře, který si koupil softwarovou firmu jako mírně jako edgy, ale vyšlo mu to. A hodně lidí se na to bude dívat a bude si říkat, proč nemáme podobný plán, proč na... Takže ta konverzace se strašně zlepší, zkvalitní se ta konverzace. Jo. Takže to bude obrovská příležitost podobně pro malé firmy z tohohle, z té industry, protože oni tomu nerozumí. Jako jo. Ty korporace fakt většinou tomu nerozumí. Já jsem vždycky šílel z toho, z těch corporate, private blockchainů, z těch pokusů, který jsem se tam vždycky snažil zastavovat vlevo a vpravo, který nikam nevedou. Všichni tam prostě jako na tom ztrácí peníze. A tam si myslím, že jako pro teďka pro ty konzultační firmy, které tomu rozumí a jsou schopní vysvětlit té firmě, co potřebuje, jaká by měla být její strategie, případně jak ji exekuovat, tam teďka bude obrovská příležitost pro ten biznis. Při těch lidí, kteří fakt tomu rozumí a jsou schopní to vysvětlit i na ty nejvyšší úrovni, v těch boardům není milion. Fakt není milion.
A když pomineme ty investice, vy už jste to naťukl, experimentují teda ty firmy právě s nějakou tou blockchainovou technologií, protože mám pocit, že tam panuje poměrně velký nepochopení kolem toho, jako v těch firmách, že tam vždycky někdo přijde a řekne, teď je všechno na blockchainu, my potřebujeme taky blockchain. A často právě to osekají, ne, my tam žádný mince nepotřebujeme, žádný Ethery, žádný Bitcoiny, pojďme, já chci jenom ten blockchain. Setkal jste se s tím někde, že prostě vznikaly tyhle ty touhy? No, s tím jsem se setkával pořád a vždycky jsem měl takový dva seznamy. Jeden seznam bylo debilní nápady, co udělat s blockchainem, a druhý seznam bylo super nápady, co udělat v korporaci s blockchainem. Tak ten seznam byl vždycky prázdný. A ten druhý, tam se to hromadilo jako. A to já si myslím, že se to zlepšilo teďka. Nicméně to ještě úplně neskončilo. Teďka nedávno IBM oznámilo nepřímo, že tu svoji blockchainovou divizi dramaticky snížili jako ten počet lidí, což si myslím, že je ukázka, že ta realita, že ta realita vítězí, jo, nad tou hláškou blockchain ano, Bitcoin ne v těch korporacích. A že se začnou zabývat tím, kde skutečně je nějaká příležitost, a ne těma blbostma, když tam prostě dělali track and trace na blockchain a podobné věci. Jo. To bylo těžké vysvětlit v té. Já bych před těma 6, 5, 4 rokama bych s nima měl nějakou sympatii s těma lidma. Poslední 2 roky už není excuse. To už všichni jste měli naučit, už to měli pochopit a řešit problémy, které jsou skutečné, které můžou prostě ten business lepšit. Oni se asi nezavrtali tak hluboko do té rabbit hole ještě, aby to pochopili, protože ono no, to ale chce nějaký čas, že jo? My jsme před 4 rokama, už no, před 3,5, abych nelhal, tak někde, já jsem postoval video dokonce na LinkedIn, tenkrát jsme měli normálně Lightning Network rozjetej a platili jsme, že jsem mohl koupit kafe z Yellow Wallet, což byla forkovaná Blue Wallet, a normálně jsme ten ekosystém tam rozjeli, aby si to ošáhali všichni, aby si to vyzkoušeli. Jenom prostě čistě to nikam nesměřovalo, ale byl to prostě, a to bylo 3,5 roku zpátky, jo. Nicméně hned vedle toho stejně někdo přišel s nějakým nesmyslem. Jo. Takže ono to, technologie je obtížná, jako není jednoduše pochopitelná, a ne všichni jsou schopni ocenit to, že když z toho celého designu vezmete jednu věc, třeba tu databázi vozíka a blockchain, tak to ztratí naprosto ty svoje parametry a stane se z toho prostě příšerně jako malá databáze na mnoha uzlech, což už mnoho lidí mnohokrát komentovalo, tak asi to nemusíme říkat znova. Dobře, ale často se třeba mluví právě v souvislosti se supply chain managementem, což je vaše doména, no, že může přijít nějaký, řekněme, altcoinový projekt, který právě tyhle ty problémy řeší. Já sám vlastně jsem kdysi si koupil i nějaký tokeny VeChainu, což je, myslím, čínská záležitost, která právě jako fušuje, řekněme, do právě do toho supply chain managementu, používá na to prostě nějaké svoje řešení. Vy tam skutečně nevidíte nějaký prostor pro nějaký alternativní projekt, který byť teda s mincema v tom blockchainu nějak něco v tom supply chain managementu? Nevidím. A viděl jsem spoustu pokusů, některý ještě pořád. Tam je ten základní princip je v jedné věci. I když ten supply chain je komplikovaný a jde přes několik desítek, ale několik prostě firem od té původní výroby po ty kompletaci a potom k tomu delivery, tak je to pořád 6, 7, 8, 12 partnerů, kteří spolupracují. Všichni jsou legálně nějak svázaný, mají spolu nějaké kontrakty, řeší spolu nějakým způsobem celou tu výrobu. To je všechno ošetřený právním a prostě je smlouva má vším možným podobným. A představa, že vytvoříte, já nevím, kolik uzlů a na tom budete nějakým algoritmem dosahovat konsenzu, jak se bude držet konflikt, ta je prostě nerealistická. Jo. Když je nějaký průser, tak se to bude řešit tím, že jeden CEO zavolá druhýmu a dohodnou se, jak to udělají. Kdyby náhodou ten konsensus algoritmus jim řekl, že ta faktura prostě se musí zaplatit, přestože kontejner byl prázdný, ale blockchain dostal od Oracle informaci, že kontejner je plný, tak algoritmus říká, že se musí zaplatit, tak to samozřejmě nikdo nezaplatí nikdy. To prostě, tam je ten problém, že jakmile zaplevelíte ten skutečně otevřený blockchain tak, jak byl navržený, i když to slovo nebylo ani používané v tom white paperu, jak byl navržený ten Bitcoin, jak ho zaplevelíte datama z reálního světa, který nejste schopni digitálně uvěřit, nebo který nejste schopni uvěřit na té platformě, tak ztrácíte samozřejmě tu schopnost dojít k nespochybnitelnému výsledku. Jo. A to je ten základní problém. Třeba ten
teď nevím, jestli to je který z těch programů, který z těch platform se soustředí na to, že tam vlastně konsolidují všechny ty orákly a pouštějí to. Chainlink, no. Chainlink, to je jasně, no. A to je prostě mission impossible, protože tam stačí, aby jim vypadl ten jeden orákl a ten algoritmus nebo ten smart contract je slepý, že jo. Prostě nedostane, a to jsou ještě jednoduché věci, oni tam tahají třeba, já nevím, data z nějakých burz a tak dále. Tam prostě to spojení s tím reálným světem je základní problém. A jakmile to uděláte, tak vlastně máte centralizovaný nebo důvěrou zaplavený otevřený blockchain a ještě ke všemu v těch firmách ten rozhodovací proces je centralizovaný. No a že proč byste do centralizovaného prostředí rval něco, co je svým principem plně decentralizovaný a nevyžaduje žádnou třetí stranu, která by zadělala rozhodnutí. Jo? No prostě tam je takový jako hluboký rozpor. Takže já jsem žádný geniální způsob. Jako tam je ta myšlenka jedna je zajímavá. To je, můžeme odstranit něco, jako je, já nevím, sajty, kde si bukujete hotely a je možný, že hotely budou přímo prostě komunikovat s těma zákazníkama a nebude tam žádná třetí strana, která si z toho bude 20-30%. Jo. To je typický use case v různých obměnách, který ty konzultanti prostě těm firmám říkají, hele, pohoďte se na blockchain, zbavíte se tady třetí strany. Já jsem nic, co by dávalo smysl, žádný velký neviděl a jsem v tom velice skeptický z důvodu, že tam existuje centrální jasný rozhodovací proces, ty entity jsou spolu propojeny právníma vztahama a k jakému závěru dojde prostě algoritmus na tom blockchainu je prostě pro ně absolutně nepodstatný. Že tam ten zákon není ten algoritmus, to ten zákon je prostě ten kontrakt, co má ten jeden dodavatel s tím druhým. Tak jsem si tady napsal poznámku prodat VeChain. Dobře, ale ne, jako jedna věc je realita a ten skutečný merit toho. Druhá věc je, co si o to myslí trh. Přesně a vy tak. Víte líp než já, že ten trh může být racionální, nebo si myslí úplně něco jiného, než si myslíme my, a velice dlouhou dobu. Jo. Takže jako, jaká je realita k té ceně, to je druhá Myslím věc. Si, že teď se trh zrovna dostává do své naprosto iracionální fáze, kdy je, jako vám zase stačí prostě vydat white paper, který někde skopírujete, mít k tomu nějaký pěkný webovky a jak my vždycky tady říkáme, pumpovat to bude. Protože teď bych řekl, že zase taková altcoinová mánie. Mimochodem, ale jenom jak jste zmínil u toho chainlinku, tak mě zaujalo, já jsem na to měl tady i video a já jsem teda mimochodem čím dál víc skeptický k altcoinům taky. V podstatě se tenhle kanál pomaličku začíná profilovat spíš jako řekněme směrem k maximalismu, ale zrovna ten chainlink jsem dělal video a on to řeší takovým jako poměrně zajímavým způsobem, že těch oraklů je tam vlastně víc, že tam on se napojuje na různé zdroje a oni mezi sebou mají nějakou formu takové soutěže, takže tam teoreticky by to nemuselo vadit, ale já zase nevidím do toho, jak jsou manažovány ty supply chainy, takže prostě... No, jako když jako bere digitální data z pěti exchange a nějak to agreguje, tak to má nějakou high availability, která mu snad zaručí, že bude ty data schopné vždycky dodávat. Jo. A když mu to ujede nebo nebudou, tak ten smart contract se prostě dostane z té stabilní zóny a bude dělat úplně náhodné věci. Jo. A v tom fyzickém světě, v tom světě toho supply chainu, tam je to o to horší, jak jsem dal ten příklad. Jo. Prostě když vám přijde kontejner plný iPhoneu a vy ho naskenujete, to hodí prostě do oráku informace, že přišel, faktura je zaplacená, pak to otevřete a že tam jsou prostě naházeny nějaké krabice, tak co se stane? Jako? Tam prostě nejste schopen ten reálný svět integrovat takovým způsobem s tím trustless blockchainem, aby to dávalo smysl. Jo? Protože tam se ty rozhodování, já se nechci opakovat, ale všechno, co jsem viděl historicky, ze mě udělalo maximálně skeptik v tom, že třeba v tom blockchain, třeba v té logistice, v tom track and trace, a taky ten transakční objem, jako jo, ty logistické transakce to jsou miliony transakcí, desítky milion transakcí denně, jo. A každá má k sobě ještě spoustu checkpointů, to je jako ten transakční průtok nebo průnik toho tím systémem, by prostě, jsem skeptik tomu. Takže jsme zase vlastně zpátky u toho Oracle problému, no, který popisuje třeba Jimmy Song v tom svém článku, to je vlastně problém se smart kontrakty. A když jsme tady u toho tématu, nebo můžeme přejít na, tady mám takový jako subtéma, jedno větší, Bitcoin maximalismus, Ethereum, DeFi, altcoiny. Můžu se nějakou dobu v kryptoměnách jakoby, pohybit? Jestli můžu jakoby ještě jednu věc bych se vrátil, protože my jsme... Jasně. O tom korporátním FOMu teda jako mluvili z té strany toho treasury a z té strany toho
Nemluvili jsme ještě o jedné věci, která si myslím, že by stála za zmínění. Dobře. A to je, jak se pomalu probouzejí ty banky k tomu, jo, teďka v tom prostředí, jo, protože oni byli hodně pozadu mnohé, teďka teda se nastupují do toho, že budou nějaké služby nabízet, ale mně připadá, že zvlášť v České republice tady nevidíme prakticky žádný velký pohyb a pokud jsou výjimky, tak čest výjimkám, ale já o nich teda moc nevím. A jedna věc, která mě vždycky trápí, o té se mi teda napsal pár řádků, je, jak se chovají k tomu biznesu našemu. A vy jste o tom taky jako mluvil. Jo, to si myslím, to mi připadá, že je neštěstí, protože místo, aby se pokoušeli s tou industrií navázat maximální kontakt a nabídnout jim ty finanční služby a bankovní služby, jaké potřebují, aby se od nich naučili, co se od nich můžou naučit, protože dřív nebo později budou muset se v tom angažovat, tak dělají přesný opak. Jo. A to mi není jako fakt jasný. A já jsem nedávno viděl, někdy na konci loňského roku, myslím, to bylo jeden tweet z jedné velké banky český, který říkal něco jako blockchain není Bitcoin a takový ten chytrý smajlík, jako jak jsme chytří, jako jo. A pak tam mluvil o nějakým privátním blockchainu. A to mi připadá, že je přesně ten problém. Jo. Jeden krátký tweet a tam jsou tři zprávy. První zpráva je, nemáme potuchy, co se vlastně děje. Druhá zpráva je, bojíme se být asociovaní s Bitcoinem. Třetí zpráva je, chceme vypadat cool a inovativní. Jako. Jo. A to mi připadá, že, a já jsem si jistý, že tam jsou určitě chytrý kluci a holky v té bance, že to umějí upuchtit a mohli by to udělat. Jo. Ale já myslím, že ten čas jako utíká. Ten čas utíká a jestli nebudou mít ty produkty, které dovolí lidem si otevřít účet denominovaný Bitcoinu a nebudou mít ze svého korunového účtu schopnost si tam dělat pravidelný cost averaging a nebudou k tomu mít kreditní kartu, která bude. Já myslím, že ta definice toho produktu není tak obtížná. Ale mně se nezdá, třeba o tom akorát nevíme, a mně se nezdá, že to pořád, že by to někdo bral vážně. Připadá mi, že to prostě, že před tím pořád utíkají. Jo. Mám takový pocit z toho trošku. A není to daný tím, že třeba ty mateřské společnosti těch bank je do toho tlačí, že by to šlo prostě ze zahraničí? Děje se to skutečně na té české úrovni? To je, jako je to samozřejmě možné. Dneska jsou vlastně ty decision-making procesy vytažené hrozně vysoko a je pravda, že ty pobočky v těch zemích mají omezenou možnost a pravomoc. Jo. To je pravda. Na druhou stranu půjde o přežití. Jo. To znamená, že pokud jste ředitel velké banky v zemi v Evropě a ta matka nemá absolutně zdání, co se děje a nemá žádnou strategii, která by vám na tom trhu udělala tu příležitost, tak prostě máte povinnost se ozvat a začít nějakým způsobem prostě konat. Jo. A to si myslím, že se neděje. A to já si myslím, že ti akcionáři těch bank uvidí velice brzo, jo? Protože tam je prostě ticho, pusto. Pak vyletí někdo, jako je Jack Mueller, jsi o něm mluvil, z toho Zapu, že jo? Který má úplně brutální energii, a výborný nápad. A když se budou podobné startupy dařit a ti kluci s těma holkama to prostě udělají a postaví ten strajk, že bude fungovat tak, jak on to naplánoval, tak prostě přes noc, no přes noc ne, ale velice brzo, to bude kanibalizovat obrovskou část toho bankovního biznesu. Jo. A mně připadá, že buď to nevnímají, nebo já prostě nerozumím tomu, jak tam necítím žádnou energii. Jo. Že tam už by měla být panika v tom boardroomu, protože jim ten biznis prostě bude utíkat pod rukama. Jo. Ani se tam neděje. Mně vždycky přijde hrozně zábavný, že tady těm velkým bankám to potom vyfoukne borec, který sedí v žabkách a v kraťasech prostě v budově a ukazuje, jak posílá přes Lightning prostě smění měnu tam zpátky. To je masakr, no. Ale ještě jsem chtěl říct, že možná, já to ještě vidím skrz třeba některé ty fintechové startupy typu jako Revolut, protože Revolut se toho nebojí, do těch kryptoměn šlape. Má to teda udělané tak, že já to tady lidem nemůžu úplně doporučit s tím, že tam nemáte přístup jako ke svému klíči soukromému, ale jako pořád to vnímám jako jakousi cestu. Stejně tak teďka PayPal, ten se teda taky, jak vždycky říkáme, že late to the party, takže mu to taky chvilku trvalo. Ale řekl bych, že to zřejmě půjde spíš cestou asi tady těchto startupů nebo fintechových malých firm. Teď jsem viděl, že vlastně česká společnost Twisto si začala pohrávat trošku, přišlo mi to, začali tak střílet na Facebooku nějaký témata. Co je to Bitcoin, tohle, a mám pocit, že oni mají taky touhu do toho jako jít. Takže ono to zřejmě půjde přes tady tu omladinu, bych řekl, než přes No tu. jasně, jasně, jako když Cash App spustí v UK, což se stane letos, a příští rok nebo na konci toho roku v Evropě, tak ta
ta demografie pod 30, pod 40, ta prostě uteče, protože nebude potřebovat ty bankovní služby tak, jak jsme je znali v minulosti. No. Já ještě se vcelku těším na to, až ta integrace toho Bitcoinu a jiných kryptoměn na tom PayPalu dorazí i do Evropy, ale zase je tam podobný problém s tím, že se vlastně k tomu nedostanete, že je to v tom ekosystému toho PayPalu. Ale já vždycky říkám, že si myslím, že je stejně jenom otázka času, kdy i tyhle ty firmy se začnou předhánět v tom, kdo nabídne tu službu jako navíc, aby byli schopni konkurovat. Četl jsem spekulaci u toho Revolutu už v létě, vyšel článek o tom, že ať se necháme překvapit, ale že tam možná něco takového a jenom tak jako mlžili kolem toho. Ale já si myslím, že jeden z těch hráčů to využije potom jako výhodu a řekne, ha, my už to máme implementovaný, dostanete, můžete si to poslat kam chcete, protože je to jako logická výhoda pro zákazníka. Já to souhlasím, já myslím, že budou k tomu donucený. Jo. A ten PayPal teďka podle mě to jsou implementační a možná taky compliance problémy, protože jsou schopni dovolit těm lidem to vytáhnout. Ale to se odstraní během nějakých 6-12 měsíců. Jo. To se odstraní. A konec konců i v těch Spojených státech už vzniká spoustu těch investičních produktů. Vy jste zmínil JP Morgan, ale já si myslím dneska zaznamenal i Morgan Stanley, že pokud to zákazníci budou chtít, tak bude mít produkt investiční. V podstatě spousta, teďka je to tak, že se připojují ty zprávy pozitivní každý den a už nikdo už to ani tolik neřeší, protože teď je takovej bull market a cena jde s tím nahoru, že prostě teď ohlásil Mastercard, že to bude přijímat, jo dobrý, co tam máte dál, protože to už prostě jede jedna zpráva za druhou, což teda trošku mě to někdy znervózňuje, jakože to roste, ta cena roste poměrně rychle, že my se tady všichni třeseme, jako jestli se to nezřítí, jo. Ono se to může zřítit zítra nebo až na 150 tisících nebo daleko později, to se těžko bude odhadovat, určitě na to přijde nějaká otázka na slajdou, co se týče té ceny. Ale řekl bych, že i ty banky, hlavně teda v těch Spojených státech se začínají probouzet asi. Ta Evropa je, a hlavně třeba Česká republika je skutečně tristní, to jako souhlasím. A mě to ještě já už to nechci toho kolem, jako, abych nebyl jako hrá deska, jo. Ale mně připadá fakt jako příšerný, že tady máme takové firmy, jako je Satoshi Lab a Brains, které jsou světová špička a vlastně určují, do určité míry ukazují tu cestu. A vedle toho má bankovní systém, který jim nepomáhá. A ten by z toho mohl těžit, kdyby si mohl, to mi připadá jako, že je teda ironie největší. Pojďme na to téma toho Bitcoinu, Bitcoin maximalismu, Ethereum, DeFi. Vy už se nějakou dobu pohybujete v kryptoměnách, takže vám zřejmě znáte ten pojem Bitcoin maximalismus. Začíná to být teda, když se na toho někoho ptám, tak už mám pocit, že to je trošku jako osobní otázka pomaličku, ale zeptám se, považujete se vy sám za bitcoinového maximalistu, nebo jak tohle máte? No já považuji ten, my jsme se o tom bavili před pár dnama na tom, ten souboj nebo ta interakce mezi bitcoinem a tím fiat světem, to je to nejdůležitější, co se tam děje v tom ekosystému. Naprosto nejdůležitější, já tomu říkám někdy jako centrální kurt, mužský finále, Wimbledon. Jako. Pak jsou různé věci, až prostě okresní přebor v Třebíči, kde se hraje smíšená čtyřhra, která vůbec není zajímavá. Jo. Takže pokud se týká investice, tak já jsem rozhodně maximalista. Já jsem vlastně se stáhl ze všeho ostatního, nebo jsem na něj moc nebyl. Ale to neznamená, že nesleduju, co se okolo děje, až tam je několik dalších projektů, které mi připadají, že můžou mít nějaký význam. Ale já chápu velice dobře, proč třeba Adam Blok a podobní jsou jako vložně nasazení, protože oni vidí, kolik energie, talentu a kapacity je prostě vyplýtváváno na věci, které nevedou tu zásadní bitvu. A kdyby byli směrovaný tam, tak jsme mohli být o 3, o 4 roky třeba vepředu. Jo. Tam si připadá, že je ten jejich angle. No. Takže pokud se týká těch dalších projektů, my jsme tady nemluvili, nebo vy tady nemluvíte třeba o stablecoins. Jako jo. A mně připadá, to samozřejmě nejsou. To nejsou jako krypto v tom našem smyslu slova. Nicméně to je extenze těch fiat měn. A ukazuje se, že je užitečná v zemích, jako je třeba Venezuela, tam to je fakt pod tlakem, tak začínají být používaný způsobem, který třeba se až tak úplně nečekal. A pomáhá, zlepšuje těm lidem život prostě. Zlepšuje těm lidem život, dává jim to přístup k něčemu, co jim může dát život. Takže já si myslím, že tam je nějaká extenze, která prostě zřejmě bude žít dál. Já vím, že vy jste dělal docela dobré, mě se to moc líbilo, jak jste se pokoušel, nebo doufejme, že jste to úspěšně vyhrál o tom FADu, o tom Tetru, jak tam byl ten váš jeden díl. To bylo moc dobrý. Uvidíme, jak to dopadne celý teda. Teď se to nějak rozehrálo, ale Tetr je vždycky takovej všelijakej. No. No jasně, jasně. A ty stablecoiny dneska jsou už taky v jiný pozici, že jo? Já jsem chtěl zmínit dvě věci, jo. Třeba když se podíváte na některý z těch stablecoinů, z těch regulovaných
firem z New Yorku, třeba Třeba od Nikovos Brothers. Nebo jo, Ještě ten Jiminy Kuo. Normálně externí audit, který ukáže, kolik mají na peněz na účtu a kolik vygenerovali těch. Takže tam jako je to pod mnohem větší kontrolou, než to kdy bylo. Taky vlastně, což jsem chtěl zmínit teda dneska, by the way, že i ta akademie v Čechách má docela hlas v tom světě. A jeden profesor z té Karlovy univerzity, jmenuje se Ladislav Krištoufek, tak vlastně publikoval research paper, který se jmenuje, abych to řekl správně, The Market Effects of Stablecoin Issuance, to znamená, že dopad na trh krypta jako funkce vydávání těch stablecoins. Jako jo. A to je rozhodně papír, který bych doporučil lidem, kteří mají pocit, že to tam je nějaký shady, nebo jak to tam vlastně všechno, kdyby si ho přečetli. A všiml si ho i Nick Carter, který jsme dneska už zmínili, a vlastně intervjuoval Ladislava na tom jeho podcastu. Je to moc zajímavý. Myslím si, že ten pohled na ty stablecoiny to jako docela může uklidnit, pokud někdo je z toho nervózní. Já tam fakt vidím některých use cases, takže to mi připadá, nemá to tak moc společného s tím kórem toho, ale je to taková extenze, která... A ještě to má jednu věc. Víme, že některé centrální banky vlastně fantazírují o tom, že zavedou vlastní digitální měnu, že jo, Evropská o tom mluví. A tam si myslím, že by dokonce ty komerční objekty, když budou rychlí, tak by mohly díky těm stablecoinům ty banky, ty centrální předběhnout, které by vlastně vytvořili regulativní rámec, ale ty stablecoiny nebo ty eura vázelný nebo tak by vydávaly ty komerční subjekty. Jo. Takže to si myslím, že je jedna doména, která nemusí být úplně nesmyslná a může něco přinést, může mít nějaký útečný use case. A taková trošku stranou. A z těch všechno, co má, pardon, Jenom jsem se chtěl zeptat, na tu Venezuelu, tam se děje něco v tom smyslu, že já ten případ totiž neznám. Já vím, že tam nějak kupovali Bitcoin v nějaké malé míře, ale oni se teda schovávali i vlastně do stablecoinu americké. Kupovali si v podstatě digitalizovaný americký dolar a tím se kdyby schovali před tou svou inflací. No, co se tam stalo, bylo, že vlastně tam bylo stejně jako komunisti v Čechách, to tam dlouhou dobu byl vlastně kriminalizovaný, vlastnictví dolarů nebylo vlastně umožněné a bylo to kriminalizované. Před nějakým časem oni zjistili, že už to nejsou schopni takovým způsobem udržet, takže vlastně to odkriminalizovali a teďka se stal s jedním z nejpoužívanějším způsobem, jak se tam dolarizuje ta ekonomika, je vlastně stablecoin vázaný na pegované roli. Protože to jste schopni, oni nemají vlastně infrastrukturu, aby tam mohli distribuovat dolary, že? Ale mají jednoduchý způsob, jak těm lidem umožnit přístup k těm stablecoinům, samozřejmě přes ty apky. Takže mají pořád ten problém tý last mile, jak uděláte tu transakci na konci, protože když nemáte, jak to zaplatíte. Ale to je docela dobrý téma, takže pokud někdy v budoucnu si na to pozvat někoho, kdo se tomu jako věnuje, to mi připadá, že je fakt zajímavý, co se tam děje. Jo. A vlastně to pomáhá ironicky i dolarů, protože to vlastně rozšiřuje tu sféru toho dolaru po světě, protože vlastně tím, že jste schopni takhle rychle pokrýt celou zemi, i když to je ten PACT projekt. Je to správně zajímavý. Je to správně zajímavý a zdá se, že to má nějaký užitek pro ty lidi, jo, v této situaci. Ty stablecoiny jsou dneska z největší části zřejmě realizovány na Ethereové síti. Nebo předtím vlastně existoval Tether i na omnivrstvě Bitcoinu, ale dneska je to hlavně doména Ethera. A my jsme se spolu na té technické zkoušce o Etheru a DeFi bavili taky. Ale teď jste říkal, že co se týče investic, tak vlastně máte, jak kdyby jsem to pochopil, pozici jenom v Bitcoinu, kdybych to řekl tou investiční mluvou, čili nemáte žádnou investici v DeFi. Čili pro vás DeFi není nějaká, řekněme, budoucnost financí, protože celý to hnutí vlastně říká, že Bitcoin nebude stačit, že nenabízí ty služby, které oni můžou nabídnout, jako jsou půjčky, teď to prostě spousta těch jako dalších věcí, co to DeFi nabízí, a primárně jsou to teda hlavně jako půjčky a různá jako decentralizované směnárny, DEXy. Nevidíte v tom nějakou budoucnost? Tak jak dneska, to, co dneska rozumíme tím pojmem DeFi, jsou vlastně projekty víceméně na tom Ethereu, že jo? A tomu teda je potřeba říct asi pár věcí. Jo. Ta kvalita, to, co tam teďka se děje, je příšerná. Kvalita toho kodování, kvalita těch projektů, tam už lidi dokonce přestali sledovat, kolik dalších haků a průšvihů bude. Včera zase nebo předevčírem se zase objevilo nějakých 25 milionů. Já myslím, že to, že tam prostě prakticky netestujou, nedělají tam security reviews, nedělají tam nic,
To je dost hrozný. Já jsem překvapený, jak ta komunita je k tomu tolerantní. Jako jo, protože i Vitalik si myslím kritizoval tu kvalitu těch projektů, protože jsou fakt jako ušitý víc než horkou jehlou a je v tom spoustu peněz. Jo. Když tohle to třeba srovnáte s tím, jak se připravuje ta bitcoinová komunita na Taproot a Schnorr, to je prostě úplně jiný způsob myšlení. Jo. Kolik úsilí se věnuje tomu, jak to aktivovat, aniž by vznikly problémy. Nebo jakým způsobem třeba Elizabeth buduje ten Lightning, oni zablokovali, že udělali tam horní limit $20 na transakci první 2 roky, protože chtěli zabránit tomu, aby nedocházelo k nějakým excesům. Takže to je věc, která jako je teda neštěstí trošku. Nicméně to, že ta decentralizované financnictví nad stavbou bude, nad tím Bitcoinem, nebo nad to si myslím, že je určitě pravda. To si myslím, že je určitě pravda, že ty autonomní banky tam prostě budou existovat, protože ty protokoly už dneska existují. Já třeba pár protokolů, mi se tam líbí některé projekty, jo. Třeba to AV, které já už jsem viděl před rokem třeba loni v létě. To mi připadá, že je jako kvalitní projekt, kvalitní lidi. Mají to neštěstí, že teda sedí nad tím Ethereum, nikdo neví, co z něho vlastně bude za těch pár let, jestli to je na písku nebo není. To je trošku jiná diskuze. Takže je tam pár projektů, které mi připadá zajímavý. A souhlasím s tím, že ten ekosystém bude potřebovat, že vzniknou tyhle ty služby. Mně by se nejvíc líbilo, kdyby vznikaly nad Bitcoinem, kolem Bitcoinu samozřejmě. Ale ten trh nám řekne a ti uživatelé nám řeknou. Ale to, co teďka mě teda trošku dráždí, je fakt ta kvalita toho, co se tam děje. Jo. A ten způsob, jakým tam prostě ty nešťastníky, kteří to moc neví, lákají do těch osidel. Těch pětivrstevných protokolů, který nikdo pořádně nerozumí. A pak někde někdo prostě trhne tím kobercem. Jako. To mi připadá, že bude jednou taková temná kapitola, až se to uzavře. Jo, to jsou ty takzvané rug pully, já to tady taky sem tam komentuju, já jsem taky v celku kritický k DeFi, je mi to teda sem tam vyčítáno, ale není zase dobře, že se děje spousta takové, je to taková punková inovace mi přijde, jestli to jako není dobře, jestli se v tom nedá právě, jestli z toho nevykvete ve výsledku něco dobrýho, co třeba přinese potom tu hodnotu tomu trhu. To já si myslím, že je možný. Jo. Já teda fakt jako občas přemýšlím na tom, odkud se bere ta tolerance těch uživatelů, který tak často prostě narazí způsobem, jakým tam narážejí. A bylo by super, kdyby ta inovace mohla vznikat s tím, že by se tam pálilo o 3 nuly méně peněz při těch experimentování. Jako to bylo fakt skvělý. Ale to se samozřejmě nestane, protože ten trh zjevně vyžaduje a aktivně hledá příležitosti, které oni tam prezentují, i když jsou mnohdy naprosto iracionální, některé ty procenta, které tam nabízejí, tak to je jasný, že to nemůže skončit dobře. Jako. To je prostě. No, navíc si právě myslím, že se to dostává ještě do té fakt jako extrémně iracionální fáze teďka. Myslím si, že to bude trvat ještě tak půl roku, rok a pak to bude možná. No, to bych tady ale prezentoval veřejně známý moje názory. Ale vy jste říkal ještě u toho Etherea, zůstaňme na chviličku. Teď jsou tam poměrně velký. Jste říkal, že to na jinou debatu, ale já bych tu debatu možná tady teďka nadnesl. Jste No, říkal, ne, klidně, klidně, klidně. že jestli to Ethereum náhodou nestojí na písku. Teď aktuálně ta síť jako velice špatně škáluje, to je prostě fakt, když chcete udělat nějakou transakci, jeden trade na Uniswapu, o víkendu to bývá menší, bývá to 30-40 dolarů, ale v týdnu to bylo třeba 100 dolarů za jednu směnu, což prostě pro běžného člověka, který tam chce něco si vyzkoušet, je samozřejmě jako nereálný, že? Nebo respektive začalo to dávat smysl jenom pro ty velryby, čili aktuálně to neškáluje, je to špatný, i když jako Ethereum komunita slibuje nějaké řešení, primárně nějaké řešení těch druhých vrstev a nakonec teda přechod toho Ethera na Ethereum 2.0. Vyřeší podle vás Ethereum 2.0 tyhle ty problémy? Vy máte konec konců zkušenosti s implementací nových systémů a tady jako nechci nic podsouvat, ale bývá přechod na novou verzi procházka růžovým sadem. No, já bych vám ukázal jizvy po celém těle z migrace a integraci za posledních x let, ale tady to ještě je komplikovanější, protože to není vlastně jenom čistý přechod na nový systém. Jo. V podstatě, a já jsem se teďka docela do toho malinko ponořil, takže k tomu řeknu několik věcí. Pak jsem chtěl pochopit, o co tam vlastně jde. Takže oni kluci teda a holky zjistili, že ten starý systém nebudou schopný naškálovat, že ho musí opustit. Jo. A vyjadřují se o tom, co se mi tam líbí, taková ta intellectual honesty velice jasným jazykem, že to prostě není řešitelný. A
Řešení je v tom, že postaví úplně nový systém s novým ekonomickým modelem, založeným na jiným způsobu, jak vlastně celá ta věc funguje. Odchází se z POW na POS a všechno se tam změní. To znamená, že vy vlastně vybudujete úplně nový systém, který má v sobě spoustu neotestovaných a nevyzkoušených věcí. To je samo o sobě velký riziko. Potom odmigrujete nějakým způsobem, já nevím, kolik tam je, jestli 1,5, 2 miliony těch smart kontraktů na té IT jedničce, ale nějaký takový velký číslo. Musíte odmigrovat na ten nový systém. To budete všechno dělat v době, kdy a oba dva ty systémy, které jsou na jiném ekonomické bázi, budou používat ten samý coin, nebo ten samý. A v momentě, kdy budete chtít ukončit tu migraci, tak budete muset nějakým způsobem hodit přes palubu ty tihaře. Což je velká otázka, jak je budete motivovat. Jo. To znamená, že mně připadá, že ty komplexity, kterou tam mají před sebou, je neuvěřitelné množství. A ten první milestone, který se oslavoval teďka, tam vlastně se nic neodehrává, podle mě, na té dvojici dneska. To, jako jede tam ten první krok, ale migrace začne, až se budou migrovat ty smart kontrakty. A ani ten datum není moc jasný, kdy bude první odmigrovaný. A teďka teda oni říkali, že budou schopni to dělat seamlessly, to znamená, že to tam přehážou, aniž někdo se o to bude muset moc starat, ale to poznáme až po prvních 10-20% migrací. To znamená, že já tam vidím před tím týmem obrovský kopec, na který musí vylíst, držím hrozně palce. A zdá se, že trh jim věří, že se jim to povede. Ale myslím si, že trh jako moc netuší, co všechno se tam bude dít a jak dlouho to bude trvat. A tu komplexitu, kterou si na sebe ušili. Jako jo. Protože ten shard 1, do kterého se vlastně nasype ten to Ethereum 1, a jak bude komunikovat přes těch zbylých 52 nebo 70, několik tam bude, jak budou ty kontakty spolu schopny mluvit. Já teda osobně v této fázi to vidím, že z toho bude skvělý movie, až to bude všechno známá, ale teďka teda mi nepřipadá, že to je úplně skvělá investice. Ale opakuju, že ten trh se zdá, že jim věří, že to udělají. Je fakt teda, abych byl fair, tak ten tým, tam je několik mimořádných lidí a občas si pustím některý ty jejich program. Teďka to měli puštěnou tu Ether 2 call, to je vlastně ten Zoom call, kde oni se o tom baví. Tak jsem se na to díval před pár dnama a ten tým je kvalitní, jako i ta motivace, mi připadá, ta energie tam je, jako, takže určitě to není bez šance, ale to do čeho jdou je teda obrovský. Jako. Co mě teda překvapilo malinko, já jsem se na to díval asi den poté, co to pustili na YouTube a mělo to 49 zhlédnutí, nebo 50. Jo. Tak jsem si říkal, takhle Vitalik tady čeruje jeho program board, jak odmigrujou tu bestii zleva doprava. A já jsem 50. člověk na světě, který se nevidím. Já bych tam čekal prostě 10 000 zhlédnutí třeba na tom videu. Jo? A možná, že komunikují někde jinde, takže možná, že to bude. No, já se obávám, že tohle ty investory tolik nezajímá, jako spíš kliknout nějaký clickbaitový video, kde je napsaný, že Ethereum půjde na 50 tisíc, že jo? No, jasně, to je jako jasně, to, co všichni chtěli jasně jako sledovat. Ale nejdřív musí existovat, dneska prostě ještě neexistuje, no. A ono, pravda, jako sledovat tyhle ty technické kóly není prostě pro tu majoritu možný, že jo? Protože vlastně nerozumí, co ti lidi říkají. Jako, já jsem takovou věc zaznamenal párkrát, taky mě to vlastně jako nebavilo. Já jsem si kousek chtěl poslechnout, ale jsem si říkal, OK, tomu stejně jako nerozumím, ale pravda, že já se taky obávám té komplexity toho přechodu. Já vidím to nadšení, vidím to, že je to jako spousta dobrých nápadů, ale ta komplexita, mám pocit, že část lidí nechce vidět, jak strašně složitý to bude. Že to prostě, vlastně, tak jak jste říkal, u toho taprootu, graftrootu na těch šnorových podpisů na Bitcoinu, to se vyčítá tomu Bitcoinu, že to jde pomalu, ale to tam mám pocit, že si všichni uvědomují, že jde o peníze hlavně, a že to má spoustu lidí prostě ty prachy a že se to prostě nemůže pokazit. Takže jo, v tom tady budu souhlasit, ale jste zmínil DeFi, automatizace tady těch finančních procesů a zmínil jste i, že by něco takového jste si představoval nad Bitcoinem. Je to vůbec možný? Já tady v tom nejsem expert. Já nevím, co by to mohlo zastavit, že jo? Mluvíme o softwaru. To znamená, jestli tam chybí nějaký nástroje, nebo tam chybí nějaký jazyk, tak asi když ho budeme potřebovat, tak se asi dá vyvinout. Ale nejsem v tom expert. Myslím, že tam něco málo vzniká, ale tam by se mi to líbilo nejvíc, ale nevidím, co to může principiálně zastavit. Je taková ta stará historka, že Vitalik když si to chtěl stavět vedle Bitcoinu, on to potom popřel, říkal, že ne. Takže nevíme, jak to bylo. A ten Bitcoin má jinou úlohu. To si myslím, že je skvělý, že ten tým, co vyvíjí
a připravuje ten taproot a tu aktivaci, že tomu fakt věnuje takový úsilí a úplně cítit někdy z těch kolů ten, ta pain, jak se snaží prostě z každého hluku vydolovat, jestli tam není nějaký signál, aby ho nepřehlídli, protože ten člověk třeba je emotivní nebo to balí nějakým nezrovna skvělým způsobem, tak z toho by se měli asi, asi všichni učit. Jo. Takže to je ta priorita pro ten Bitcoin. A mně by se líbilo, kdyby tady tohle ten, tady ten layer vznikal víc kolem toho Bitcoinu, jako třeba ten Strike, že jo. Možná zbytečná otázka, když jsme to tak probrali, ale sledujete tím pádem vůbec nějaký jiný altcoinový projekty, protože teď se objevuje spousta těch takzvaných navíc ještě Ethereum Killers, v úvozovkách Ethereum Killers, ty projekty, které teda mají vzít to dominantní postavení Ethereum s tím, že poukazují na to, že má spoustu problémů a hlásí se k tomu, že hele, my už to máme hotovi. Zmínil bych asi třeba Cardano, Cosmos, teďka je docela v kurzu Polkadot, Solana, Elrond, to už jde třeba i mimo mě. Sledujete něco tady z těchto projektů? Spíš náhodně, já jsem se díval na prezentaci, to myslím je Gavin, že jo, ten je z toho původně z Ethereum. Gavin to, Wood, to, no, z Polkadotu. Tak, protože mě zajímala ta architektura, jako co tam chtějí teda udělat. Ale jedna věc je fakt, a to jsme tady nezmínili, že při té migraci, která bude dramatická, komplikovaná a není jasný, jak přesně dopadne, tak ještě budou kolem nich kroužit ti supy, že jo, kteří budou lákat ty, ty smart kontrakty, aby to odmigrovali někam jinam, nebo aspoň, aby udělali hedge a neriskovali to, že se to nepovede. Takže tam jako teďka ten trh věří tomu, že se to povede a že si ten udrží ten, ten market share a že se mu to nerozuteče. Ale tady ta skupina samozřejmě bude, bude kroužit velice blízko a bude nabízet ty služby velice intenzivně, protože oni sebou netáhnou tu historii. Oni nemusí řešit tu migraci tý nepovedeného experimentu v podstatě, jak to mluví teďka ten tým vlastně, protože budují jenom tu novou věc a tam můžou ty kontrakty nasypat. Jo. Já si myslím, že z tohohle hlediska je to zajímavý, ale spíš náhodně, když vidím někoho zajímavého nebo někoho, kdo říká, že zajímavý, tak si třeba poslechnu nějakou prezentaci, abych si udělal jasno, jak to myslí. Ale že bych mě to zabilo tak, že bych do toho třeba investoval, to asi dělat budu. No. To už mám vlastně to obdobě. Poměrně hodně vidět je právě třeba ještě Charles Hoskinson, právě třeba z Cardana. Tam jste nezaznamenal nějakou přednášku nebo je ten nějaký jeho. To jsem neviděl. Vím o něm, vím, že jsou šikovný a někdo mě o tom psal, ať se na to podívám, že to stojí za, že to stojí za to, co tam myslí tím, ale jak jsem říkal, to není v centru toho, co mě. Já jenom, já to vlastně jako vidím podobně, jako vy, nebo jsem hodně skeptický, ale zase z pohledu, řekněme, takového trošku jako altcoinového spekulanta, mě to jako baví, protože třeba z nějakých 70% já jsem v Bitcoinu, ale právě moje hned druhá největší pozice je právě třeba Ethereum a pak tam mám právě tady všechny ty konkurenty, protože spekuluji na to, co jste řekl, že tam budou lítat jak supy a budou vlastně třeba nejenom ty vývojáře, ale i ty investory lákat na to, hele, my už to máme hotový, nám to funguje, takže tam se těším na to, že se budou možná přelívat nějaký kapitál, ale v jisté fázi toho trhu to zřejmě z velké části budu opouštět, protože nevím taky, jo. Mě něco si asi vždycky nechám, protože co kdyby, ale jsem jako skeptický, no. mám to spíš jako svou takovou, jako, jak jsem říkal, altcoinovou spekulaci. Když se ještě vrátíme teda k těm článkům, který teď vycházejí a vyšel teďka minulý týden hned v několika médiích, zase vyšel článek o té energetické náročnosti, což je taky oblíbený téma těch autorů, je to dobrý clickbait. Vám nevadí energetická náročnost Bitcoinu? No, dneska mi nevadí a myslím si, že je potřeba ji vysvětlovat, protože samozřejmě zvlášť pro tu generaci, o které já si myslím, že by měla být největší zájem se v tom angažovat, tak pro ně ta ekologie a klima a energie je důležitá. Je důležitá, je to autentický pocit a věci, které nejsou vysvětlitelné v tom kontextu, jsou pro ně podle mě problematické, protože já si myslím, že je potřeba o tom mluvit a vracet se k tomu. A to bude samozřejmě pokračovat. Já myslím, že tam je několik bodů, které jsou důležitý. Jo. A vy jste, já jsem viděl ten váš Bitcoin ekologie, myslím, ten díl? Bitcoin ten ekologie. Skvělej, ten byl skvělý, gratuluju. Tam to fakt děkuju, bylo jako, děkuju. Dobře, kdo ho neviděl, tak by se měl na to podívat, si myslím. Ale je tam teda jedna věc, která si myslím, že je potřeba zdůrazňovat a naučit i ty firmy, co to distribuují a vyrábějí energii, o tom přemýšlet. A to je ten fakt, že Bitcoin je pravděpodobně, nebo zcela jistě, největší spotřebitel energie, které je location agnostic. To znamená, že mu nezáleží na tom, kde ta energie je. A problém s přenosem energie, jak si všichni pamatujeme z fyziky, je, že se prostě po té cestě ztrácí.
A jestli to je 7 nebo 10%, záleží, v jaké jste zemi, jako mají dobrou soustavu, ale prostě je to významný procent, to se ztrácí tím přenosem. A to, že se může ten mining stěhovat za těma zdrojema levné energie, může dramaticky vlastně zlepšit monetizaci energie, které jsou stranded, jsou dostupné. To znamená, že ty firmy, které to produkují, z toho nemají žádný příjem. A ten příjem, který nemají, je samozřejmě brání v tom, aby vytvářeli třeba ekologičtější projekty někde jinde. Takže já si myslím, že tohleto, a vy jste už o tom mluvil, tak abych se neopakoval, tak bych doporučoval všem se na to video podívat, jak ten mining může jít za tím zdrojem, a uvidíme víc a víc, že to bude vždycky brutálně gravitovat tomu nejlevnějšímu zdroji. Ať je kde je, jako. A monetizovat ho a ukládat tu energii, ať už jakýkoliv původu, do té monetární sítě. A to si myslím, že je právě jeden z těch bodů, kde ta Tesla a ten Bitcoin, ta vize na ty poměrně vysoké, když uděláme trošku abstrakci z těch problémů, které dneska vidíme, tak na ty vyšší úrovni se začínají dotýkat, začínají spolu komunikovat. Jo. My ještě přesně nevíme, jak to celé se odehraje a jak se to celé spojí, ale já si myslím, že tam jsou jako dotyky, které jsou zajímavé, a jak tu energii jsme schopni uložit, jak jsme ji schopni spotřebovat, jak jsme ji schopni transportovat. A tady si myslím, že je možná jeden z těch bodů, proč do toho Elon vlítl, protože to začal cítit, že mít globální monetární síť, do které může elektrickou energii uložit jako ekonomickou hodnotu a někde jinde si ji z toho vyzvednout, může mít i pro tu energetickou soustavu významný pozitivní dopad. Jo. Ale vysvětlit to tak, aby to bylo lehce pochopitelné, přijít s příkladama, kde a jak se to dělá, a ukázat lidem, že je to jeden z pozitivních dopadů Bitcoinu na energetickou prostě, na spotřebu energie, to je úkol, který nebude jednoduchý a je před námi. Ale když to všechno řekneme a dáme to na stranu, tak ještě jedna důležitá věc. Pokud se podaří tu vizi dotáhnout do konce, o které jsme mluvili, Bitcoin by neměl mít pocit, nebo lidi, kteří jsou zatím, by neměl mít pocit, že se musí omlouvat za to, že spotřebovají energii. Protože to, co přinášejí, má obrovskou hodnotu. Obrovskou hodnotu. A energie dneska je spotřebována na všechno. Jo. A to, že kdo rozhoduje o tom, na co se může, na co se nemůže energie spotřebovat. Ti uživatelé toho produktu a toho servisu, který vzniká. Takže já si nemyslím, že by měl být Bitcoin nějaký defenzivě a omlouvat se za to, jo. Ale má absolutní povinnost maximalizovat pozitivní dopad, který může vytvořit na tu energetickou soustavu, na tu spotřebitelné energetiky. A například ty ropné pole je skvělý příklad, nebudu opakovat znova, jakým způsobem vlastně může změnit i dokonce zlepšit tu kvalitu spalování těch plynů. Jako. Takže takhle já o tom přemýšlím, to je téma, který bude důležitý, já myslím, že pro tu mladou generaci je velice důležitý a v té knihovně toho, jak přemýšlet o Bitcoinu, to bude důležitá kapitola, která se ještě musí samozřejmě vytvořit. Jo. Ale já tam vidím tu story, já tam vidím ten způsob, jak se to může propojit, ale bude to hodně práce to dát dohromady a vymyslet to tak, aby to všem dávalo smysl. Jste říkal, že je to důležitý téma, že by se o tom mělo možná víc mluvit. Nechcete na to napsat taky článek na Seznam zprávy, protože ty články mají poměrně velký dosah. Tak jestli to nechcete zpracovat, můžete tam konec konců odkázat na nějaký video. No, tak jestli to napíšu, tak určitě odkážu na vaše video, to je bez řeči. Musím o tom přemýšlet, jako já o tom začínám přemýšlet víc a víc, protože i moje dcery to zajímá, jo, protože slyšeli prostě o tom, že to pálí hodně energie, tak energie jsme o tom bavili. A musím o tom vše přemýšlet. Ale myslím si, že tam někde, jak jsem se to snažil naznačit, je cesta, jak to dát dohromady. No. Takže já jsem v tomhle tom poměrně, ale no, nebude to jednoduché. Vidím, že je tady poměrně dost otázek na vás a já v podstatě tady na vás mám ještě jednu, takovou závěrečnou, než se teda pustíme na ty otázky diváků, podíváme se, co si na vás připravili. Já bych se ještě na závěr vrátil k vám. Vy jste z DHL odešel, myslím, že to bylo v září, že jo, jsme se bavili, nebo někdy prostě teď No, vlastně potom zářím. v září. Ale od té doby, jako nevypadáte na člověka, co by byl zrovna vedený na úřadu práce, takže by mě zajímalo, čemu se teďka chcete věnovat. Já jsem četl ve Forbesu, že chcete zažít ještě jedno větší dobrodružství, to přímo cituju. A já se teda ptám, jestli to vaše dobrodružství je nějak spjato s Bitcoinem nebo s kryptoměnama. Poodhalíte nám svoje plány do budoucna? No, já jsem vlastně odešel z té intenzity té korporace, protože jsem chtěl otevřít dveře věcem, na který jsem měl chuť a nebyl na ně čas. Jo.
A někdy prostě je potřeba, když jste takhle intenzivně v něčem namočený, aspoň já to potřebuju, že ty dveře úplně zavřete, tu hlavu vyčistíte a začnete přemýšlet o tom, co dál. Protože moje představa je taková, že budu angažovaný ve dvou, ve třech, maximálně čtyřech projektech. Jeden už je jasný, na druhým teďka pracujeme. To je zajímavá kombinace AI, fintech a logistika, tak uvidíme, jestli to odstartujeme nebo ne. A ještě možná vyberu jeden nebo dva. A nebudu tam teda jako full time, nebo že bych to dělal exekuci, ale nicméně v tom budu angažovaný. A určitě budu hledat něco v oblasti Bitcoin nebo krypto taky, a nebudu to tlačit, musí přijít něco, co dává smysl. No. Takže se spíš budu věnovat věcem. Jedna velká výhoda je, když opustíte takovouhle věc, že si můžete naprosto vybírat, s kým pracujete, co děláte. A dělat to, co vás fakt baví, s lidmi, kteří jsou zajímaví, prostě mají co říct a můžete prostě být picky, jo, protože to je, ta svoboda je skvělá. To mě ani nenapadlo, když jsem odcházel, že vlastně to bude jedna z mých velkých příjemných věcí, že trávíte čas způsobem, který vám dává smysl a nemusíte dělat kompromisy, že pálíte čas ve věcech, které už to jsou ne tak zajímavé. Takže já to vidím na nějaký 3-4 projekty. No, O to víc si teďka vážím toho, že jste strávil ten čas tady se mnou, teda na obskurním kanálu o kryptoměnách, protože, jak jste řekl, můžete si vybírat, s kým ho budete trávit. Pojďme asi na ty otázky od diváků. No, já vám na to musím odpovědět, protože ten váš kanál je skvělý. Já bych se přiznal, tak jsem až do toho listopadu vlastně nesledoval, kromě teda toho paralelního polis, ty hacker konference, jsem tu českou stranu nesledoval, moc se musím přiznat, a byl jsem naladěný na prostě kanály z různě odinut. A když jsem na vás narazil, tak se mi to moc líbilo a mně připadá, že to děláte fakt skvěle. Je to vždycky prostě postavené na faktech a dokážete si z toho dělat legraci. Mně se to líbí, ten způsob, jak to děláte, jak edukujete lidi, protože je to fakt hrozně důležitý. Protože tam je příležitost, která se uděje jednou za generaci, někdy za tři. A byla by škoda, kdyby jsme se nepokusili to vysvětlovat způsobem, aby ti lidi si mohli to rozhodnutí aspoň udělat sami. Jako. Aby ho nedělali v mlze toho mediální masáže těch předchozích let, ale aby prostě prohlídli a udělali si sami, se rozhodli, co s tím. Jako. A to si myslím, že děláte výborně. Děkuji, moc si toho vážím. A tak pojďme na ty otázky. A chtěl bych se zeptat na portfolio pana Pilaře. Kolik procent krypto, kolik procent fiat, kolik akcie? To samozřejmě A tak nemusíte hele, poodhalit, to je na vás. v dobré společnosti se o penězích nemluví, ale v podstatě to takhle nějak vypadá. No. A to krypto roste víc. To je otázka odvahy, že jo? Musíte mít odvahu tam mít trošku větší míře. Ale já taky už nemění, já sice tak nevypadám, ale už není 20, jo? Takže musí být trošku konzervativní. Ale máme tu pozici v Bitcoinu jako intenzivní. Čím to i děti dostávali kapesní Bitcoiny poslední 3 roky. Jo. Anonym se ptá, zná pan Pilař IOTu? Má mít propojení s velkými firmami jako Siemens, Bosch, Volkswagen Group? Neuvažuje o zapojení i DHL? Hele, IOTA znám z jedné historky a doufám, že je pravda, myslím si, že je, protože vím, že Volkswagen to používá, to je nějaký blockchain. Zkuste si to vygooglit, podle mě před rokem nebo před dvěma byla IOTA dole 10 dní a nikdo se to nevšiml. Jo, zastavili to, no. Tam oni mají nějaký ten A řídící když to nevšiml. protokol a... Jo, pardon. No, a já jsem v té době okolnosti, jsme byli někde s lidma, ne z Volkswagenu, ale z Automotive Industry. A dělali jsme si právě legraci, jestli se zastaví Volkswagen výroba, protože stojí IOTA. A nevím, jak intenzivně to používají, ale jsem k tomu stejně skeptický, jako jsem byl skeptický při té naší předchozí diskuzi o těch ostatních blockchainech, které jsou používané v tom fyzickém světě takovým způsobem. Jiří Pek se ptá, host a DeFi, když to jsme teda hodně řešili, co si myslí konkrétně o projektu Morpheus Supply Chain, protože zakladatelé projektu jsou taky bývalí kolegové z DHL, Roger Krug. Díky. Tak Rogera znám velice dobře. Roger je talentovaný, on vlastně CEO, byl obchodník, není technik ani technolog. A platí to, co jsem říkal předtím. Já si myslím, že ten supply chain je špatná doména pro blockchain a někdo mě přesvědčte, že se mýlím. Jo. Dívám se na to už 5-6 let z různých pozic a viděl jsem spoustu pičí od různých konzultantů. Miliardy se tam utopily, neviděl jsem žádný výstup, který dává smysl, jsem skeptický.
Ale podívám se na to ještě jedno, já jsem neviděl, že Roger je teď angažovaný v tom Morfeu. To O projekt tom projektu nic Morpheus, nevím. no. Zajímal by mne hostův názor na Cardano, ale to jsme tady asi spolu vyřešili. Petroj se ptá, pan Pilař má skutečně, neskutečně čtivé články. Chtěl bych se zeptat, jaký má proces sepsání článku? Necháváte to uzrát, než to sepíšete? Máte nějakou metodu? No, metoda byla, že jsem dostal od marketing bydrova deadline. Jako. Jsem měl timing, kdy jsme se dohodli, že to bude hotový, ale musí to uzrát. Jako, no, musí to uzrát a já se hodně snažím z toho vyndat veškerý balast, aby tam prostě bylo co nejméně slov. Já vždycky říkám, že víte, znáte, to je ten statement od Churchilla, který začíná dopis a píše, omlouvám se, že píšu dlouhý dopis, neměl jsem čas napsat krátké. Jo. Tak to je přesně ten způsob, jak já se snažím psát. Ale já se nepovažuji za žádnou velkou hvězdu, ani nicméně ten feedback, hlavně děkuju a budu se snažit v tom pokračovat. Já myslím, že jako v kryptokomunitě to má opravdu jako velký, velký úspěch. Já jsem, myslím, všechny tři postupně předčítal v těch Coinespressech, ale myslím si, že kolovali i jinde, jako v kryptokomunitách. A Anonym se ptá, jak vidíte ekonomický vývoj v následujících letech? Očekáváte postupně zvyšující se inflaci pod náporem rozdávání peněz v USA, v Evropské unii, tištění peněz centrálními bankami a tak dále? Tak to je asi většinový názor, že ta inflace se nemůže věčně schovávat a vidíme ji už dnes. Teďka se tomu hodně říká jako asset inflation. To byl ten termín, který vlastně Michael Saylor začal používat, aby vysvětlil ten rozdíl mezi tím, jak měří vlády inflaci a jak se zdražuje to, co potřebujete k životu nejvíc. Jo. Bydlení, studium, zdravotnictví, u nás je třeba některý z toho zadarmo nebo levně, ale myslím si, že to riziko je významný, ale jako nikdo přesně neví, jo, protože jedna věc o té rakouské škole je potřeba říct, jak je mi blízká a ta filozofie je mi blízká. Všichni jsme prošli takovým rychlokurzem, jo, málo z nás skutečně studoval do hloubky, že jo, ale ty jejich předpovědi zatím moc nevycházejí, že jo. Ty předpovědi o tom, jak se to všechno prostě, jak to všechno spadne, tak v těch zatím teda se přesnost neobjevila. Takže kdy a jak se projeví je guess. Ale teďka si myslím, že ten většinový pohled je, že zvláště v Americe ta inflace se prostě začne dramaticky zvyšovat. No. Což si myslím taky, že akceleruje to myšlení těch lidí, jak jsme se bavili na začátku. Jak... Já jsem viděl docela hezkou line, nevím, kdo to napsal, jo, že cash is not the equity, it's liability. Že hotovost není asset, ale je to vlastně závazek. Závazek. A tam si myslím, že se to myšlení teďka trošku přehoupne. A asi tak, no. No, už tě, když jsme u těch rakouských ekonomů, tak mě tam trošku mrzí ten vnitřní souboj s některýma těma goldbugama. Ono jich teda není moc, třeba v České republice Pavel Ryba z Golden Gateu je velký fanoušek kryptoměn, ale třeba takový Peter Schiff, jak jste psal v článku Prodávat zlata, ten se přesto pořád nějak nemůže přenést. Mě to jako vlastně mrzí, ale já mám pocit, že on to snad doteďka nepochopil, Bitcoin, a že už si to ani nenechá vysvětlit. Teď už nemůže, to ego mu to neumožní. No, asi už za tím bodem. Je to smutný příběh s ním, protože ty výchozí pozice jsou úplně stejný. To by měl být jeden tým, jako víc. Ale prostě není. Honza se ptá, velké instituce nyní vnímají Bitcoin jako bezpečné úložiště, investici do budoucna. Dokázal byste říci, jak jinak by tyto korporáty mohly využít Bitcoin ve svůj prospěch? Tak já bych neřekl, že to je majoritní pozice. Jo. Neměli bychom přeceňovat, samozřejmě velký hráči se tomu rozhodli, ale firm, který existují, je milionkrát víc. A můžu vás ubezpečit, že ten sentiment v těch velkých korporacích v Evropě zdaleka není tak optimistický a pozitivní, jako je Twitter feed, kde sledujete Muska prostě a Michael Stoese. Takže tam bych trošku opatrný s tím assessmentem, ale jak jsme se tam bavili, všichni budou přinuceni k tomu zájemnou pozici a vysvětlit svůj vlastní plán v kontextu toho, co se děje na tom trhu. To si myslím, že je určitě pozitivní. Jak můžou použít Bitcoin? Já si myslím, že tam jde o to, jak jste blízko tomu, kde se používá, protože my jsme se bavili o těch bankách. Mluvili jsme treasury na jedné straně, ale myslím si, že jsou firmy, které můžou vytvořit biznis, který se váží na Bitcoin. Ten consulting si myslím, že si o to přímo říká, jo, protože tam jako spousta lidí nebude vědět, co má dělat. Ale když o tom přemýšlíte, třeba my jsme přemýšleli o tom, jestli máme vůbec mluvit v DHL a nenašli jsme žádný use case. Dokud se tím neplatí,
Tak firmy, které prostě mají obrovský kapitálový výdaje, tak nemají moc jako nějaký obvěz, samozřejmě způsob, jak to adoptovat. Jo? Takže já si myslím, že ale některé biznesy by o tom měli přemýšlet, protože tam budou obrovské příležitosti. Kdybych já dneska hledal job a bylo mi 20, tak rozhodně hledám job. Tak jsou dvě, tři věci, ve kterých bych to hledal a Bitcoin industry by rozhodně byla jedna z nich. Které jsou ty další dvě? AI, to mi připadá, že je věc, která prostě je skvělá, baví mě. A má to taky samozřejmě trošku problém. A třetí je ta elektrifikace a všechno, co se bude dít, jakým způsobem budeme schopni migrovat na jiný zdroj energie. Takže to jsou takové tři oblasti, které mě připadají, že jsou jako super. My jsme tady mimochodem zmínili Muska několikrát. Dneska ty nejviditelnější jeho společnosti jsou samozřejmě SpaceX, ale hlavně teda asi Tesla, ta je taková mainstreamová, i ta akcie je hodně mainstreamová. Jaký je váš pohled na Teslu, elektromobilitu? Je to budoucnost? Jsou elektromobily budoucnost? Já myslím, že jsou určitě, akorát to bude prostě trvat delší dobu, než jsme si možná mysleli. No. A někdy přemýšlím o tom, co by se stalo, kdyby ten Elon neexistoval. Jo. Jestli ta industrie skutečně, nebo jestli ten vývoj skutečně závisel na tom, že se mu podaří utrhnout tu Teslu a tu produkci před těmi 15 měsícima, nechat to spadnout. A že to akceleruje samozřejmě dramaticky. Já si myslím, že to budoucnost je. Já myslím, že v té automobilové dopravě určitě. Tam prostě ty infrastruktury k tomu dotáhnou. A o to už je asi jako vyhraná bitva. Otázka, jak to bude dlouho trvat. Mně připadá, že i pro ty vlády to je celkem pozitivní message, když to tam tlačí a dávají tomu nějaké deadliny, akorát to musí dělat inteligentně, aby nevytvořili příliš zbytečný prostě bolesti krátkodobě, protože tam jsou obrovské industrie, které žijou samozřejmě z toho automobilového biznesu, jak jsme ho znali. Jako. A víme, že ta transformace je mnohem těžší, než si mnozí mysleli. Jako. Tady se ptá fanoušek, kterému stablecoinu důvěřujete? My jsme se tady o těch stablecoinech bavili, ten Tether pořád zůstává takovej, řekněme, neúplně totálně transparentní, tak kterému Alexi důvěřujete stablecoinu? Já bych udělal test a prostě bych si našel ty, který mají publikovaný měsíční nebo týdenní audit report z třetí strany nějaký známý auditorský firmy. A tam bych začal. Protože ten základní problém s nima je, jsou další problémy, je to třetí strana, musíte někomu věřit a celá ta historika, kterou všichni známe, nebo znáte, protože jako vám to tady vykládá pravidelně. Jo. Ale pokud hledáte některému, kterým budete věřit, tak bych očekával, že budou mít pravidelně publikované reporty z třetí strany nějaké velké auditorské firmy, ukazující zůstatky versus vydané coiny, to znamená, že pálej nebo vytvářejí podle toho zájmu. A když máte historii, že to dělají 12-18 měsíců, a chairman té firmy to podepíše, to znamená, že je právně tam to, třeba ten Gemini to podepisuje Cameron, že jo? Tak to si myslím, že je jeden z takových tyků, který bych rád viděl, kdybych mu potřeboval věřit. Otázka je, jaký máte use case, jako máte potřebu ho používat, já třeba žádnou nemám, já jsem to. Ale nicméně tato by byla asi jedna z věcí, kterou bych si ověřil. Pak je to ověřitelný, to si můžete ověřit sám. Dobře. Marek píše, velké instituce začínají skupovat Bitcoin jen, aby na tom rychle vydělali. Nikoli kvůli inflaci. Odnesou to malí a my obyčejní lidé. Váš názor? Děkuji. Tak já myslím, že ten Michael je autentický, když mluvil o té inflaci a o té motivaci, proč do toho šel. A samozřejmě ten jeho příklad, kdy on vlastně z pětinásobil nebo ze čtyřnásobil svůj balance sheet za 4 měsíce nebo za 5 měsíců. Něco takového. A přitáhne obrovský zájem lidí, kteří by chtěli zopakovat to sami. A tam bez debat ta motivace budou peníze. Nevidím spojitost mezi tímhle pohybem na trhu a jak ti malí hráči budou trpět. To tam nevidím moc žádnou velkou spojitost, abych se přiznal. On se objevuje strach někdy, já vidím to i v komentářích, že to jako ty instituce skoupí a nezbyde tam tolik pro lidi, ale já vždycky říkám, že se to dá kupovat pořád. Teďka v době, kdy to kupují ty instituce, dalo se to kupovat před rokem, před 2 lety, já to tam taky nevidím. No. Vždycky se najde někdo, kdo to bude chtít prodat, záleží na ceně. Přesně. Kdy se podle vás, tady se anonym ptá, kdy se podle vás zhroutí ekonomika a jak se úplně běžný člověk na to může připravit? Tak já nejsem žádný zástánce prostě velkých dramatických konců. Já myslím, že v mnoha věcech
mnoho věcí bude fungovat dál a dramatické změny, které by zítra se probudily. Já vím, že v tom období prostě ty pandemie lidi mají takové černé myšlenky, ale můj pohled na to, jak by mohlo, jak se to může vyvíjet dál, je, že ten Bitcoin bude úspěšný vedle toho fiat systému po mnoho let, klidně desetiletí. Jako, než se dojde k nějakému rozhodnutí nebo nějaký velký změně. To může klidně trvat 10 let, jako 20 let, to nikdo neví. Jo. Takže moje úspěš, pro mě úspěch toho bude, když se dostane ta síť na úroveň, že všichni budou akceptovat pro to, co je. Lidi budou používat, když vidí důvod nebo mají potřebu uložit svoji ekonomickou hodnotu, aniž by oni přišli. A bude mírumilovně existovat vedle centrálních bank a fiat měn, který si tam prostě. Jak dlouho to bude udržitelné, to nevíme, jo, protože ta trajektorie ukazuje, že to dřív nebo později může skončit. Ale já si myslím, že to není nic, co by hrozilo zítra. A jsem optimista, že se najde nějaký stabilní nebo rovnovážná poloha, která může trvat klidně i 10-20 let, než se potom všichni budou tak komfortní, že se rozhodnou udělat nějakou dramatickou změnu. Ale nevěřím tomu, že bude nějaká super velká krize, i když to hodně lidí předpovídá. Tady je další otázka od Martina, i když jsme to taky už řešili, ale zařadím to. Jak se na krypto dívají finanční ředitele v českých firmách? Máte nějaký přehled, jestli kryptu minimálně rozumí nebo jsou striktně proti kryptu? Děkuji. Tak já bych se přiznal, tu českou scénu moc neznám, jo, protože já jsem vlastně pak 20 let fungoval na těch globálních jobech a v Čechách jsem se měl práci, měl jsem tady office, měl jsem office na Chodově, ale nicméně jsem interaktoval prostě minimálně s tou českou scénou, takže tam je asi potřeba se zeptat někoho jiného, ale jako tady máme skvělé ukázky lidí, kteří tomu rozumí skvěle, jo, rozumí tomu dobře, si myslím, v těch firmách, ale jakože bych byl schopný nabídnout nějaký obecný pohled, to asi nejsem. Dobře. Se omlouvám. František se ptá, kterými jazyky hovoříte? Děkujem. A pracovně jenom anglicky, česky. Ok. Německy jsem se pořádně nenaučil. No, tak to mám stejně. Vždycky jsem si s tou angličtinou nakonec vystačil. Toto je zajímavá otázka. Anonym se ptá, pane Pilaři, kdo by měl v korporaci sít? Kdyby, to mě taky vlastně zajímá, jak se tohle to řeší, No, když to koupí ta firma, super tak otázka. no. Je to super otázka. Já myslím, že to je samozřejmě multi-signature, asi threshold, to znamená 5 ze 3, 7 ze 3. Jako rozhodně to je na multi-signature, to jinak být nemůže. A rozhodně byste chtěl, aby ti podepisovatelé byli v jiných jurisdikcích, to znamená, aby neseděli v jedné zemi. A bude to vyžadovat, aby se to ty korporace učili. Protože někdy tomu říkají takový ten signing ceremony, že, jo? Že se prostě sejdou a to dále. To si myslím, že se, ale jako dneska už není neobvyklý, že musíte, že potřebujete víc než dva podpisy, nebo jeden, rozhodně víc než jeden, prakticky všichni mají minimálně dva podpisy. A to si myslím, že není takový problém, ale bude to potřeba ty lidi naučit. No. Jako je to dobrý dotaz, já myslím, technicky to je vyřešený, organizačně to bude mnohem komplikovanější, protože komu svěříte, jaký transakce, jak tam udělat delegace, že jo, dneska je to většinou jako delegovaný, tak technicky myslím, že to je takový problém organizační, aby ty lidi to dělali správně, abyste to naučili, to bude o něco těžší. Ale dokážu si představit, že to není neřešitelný, to je prostě 3-6 měsíců a projekt, který by to měl vyřešit, si myslím. Tam vlastně Já jednak požádám třeba kastrovní. může existovat takový ten multisig, že? A co se týče seedu, tak ten by šel vlastně rozdělit třeba pomocí toho Shamir backupu. Nevím, jestli ten princip znáte, kdy se to vlastně jako rozdělí, takže Jo. taky by to vlastně nebyl problém, kdyby to vlastně klidně Já by myslím, to. k seedu. Já myslím, že to musí být multi-signature, jak bude uložený seed, je druhý problém. A to je pravda. Ten Shamir, já jsem si s ním hrál, to kluci se z Trezoru to teďka nedávno pustili, že jo. Tak jsem to vyzkoušel, mám trby. Dobře, tady se Srnec ptá, i když já té otázce úplně nerozumím, ale jsem zvědavý, jak se jí zhostíte. Aká velká šance je, že může nastat privatizace Bitcoinu? Já myslím, že je privátní, ne? No, Nebo jasně. někde někdo vlastně. Já tomu právě taky úplně nerozumím. Jako. Tak možná tím, jestli tím nemyslel teda zestátnění, ale zestátnit to nejde taky, takže Srnče, tady té otázce asi úplně Jakoby, nerozumíme. my si nerozumíme, no. My říkáme, že to nejde konfiskovat, že jo? Když to nejde konfiskovat, tak to musí být privátní.
A možná zkusme tu otázku položit znova, jestli třeba to špatně pochopili. OK, tak Srnče, jestli to chceš položit znovu, tak máš možnost. A Anonym se ptá, ano, klasická otázka, ale všechny to zajímá, jakou cenu Bitcoin předpokládá host za 5 až 10 let, alespoň řádově? Já v to nevím, jestli tam je takových, mně připadá, že to záleží, jaký máte ty investiční teze. Jo. A jedny, které jsou stabilní a používané častěji, je to zlato. A Cameron, ten teďka samozřejmě používá tu digitální zlato jako základní způsob, jak to vysvětlí. Pokud tu tezi dotáhne ten konce, tak on došel k číslu, a myslím, půl milionu dolarů, kterou on propaguje. Já si vůbec netroufám hádat. Já to moc nesleduji, abych se přiznal, teďka už s tím trainingem nedělám nic, ale viděl jsem jakoby váš pohled na věc teďka před pár dnama na ty cykly, jak se budou vracet. A já myslím, že ty cykly budou postupovat, budou končit výš, budou začínat výš, ale já myslím, že je důležitější než cena toho coinu, a protože totiž někdo někde rozhodl, že jich bude 21 milionů. Kdyby rozhodl, že jich bude 100 milionů nebo 100 miliard, jako ten scam Ripple, tak samozřejmě ta cena bude jiná. Já myslím, že potřeba přemýšlet spíš o té tržní kapitalizaci, jakou hodnotu ta monetární síť prezentuje a hledat vazbu této hodnoty na okolní svět. Jo. Protože to je čistě někoho nápad, že jich je 21 milionů. Takže já spíš myslím, že ta úvaha je o tom, jak vysokou tu tržní hodnotu měl dosáhnout a vůči čemu. A ta Cameronova úvaha na to za to mi připadá, že teoreticky dává smysl v praktickém hledisku. Já jsem optimista, já prodávat samozřejmě nebudu a myslím si, že to poroste, ale určitě budou veliký propady, dramatický propady, lidi se u toho budou potit a budou v panice prodávat. To asi zůstane prostě součástí toho systému. Takže vy jste ten hodler, který teďka i když to teďka půjde nahoru, tak nebudete prodávat? Ještě jednou, jakoby já jsem nešel začátek. Jo, vypadlo to teďka zřejmě. Považujete se v podstatě za hodlera? Vy nebudete spekulovat v tom cyklu, že byste třeba něco odprodával, nebo budete držet? Ne, vůbec. No vůbec, já jsem zdržel, když to šlo z 20 na 3 a budu to držet dál. Já nejsem dobrý v tom časování toho trhu. Každý by chtěl být Kobe, ale jeden z milionů je Kobe, že jo? Takže já to nedělám, já to prostě držím. On se začíná navíc objevovat takovej novej pohled na věc, že by tentokrát třeba ten cyklus nemusel být takovej, že by to zase někdy vypíkovalo a spadlo o 80%, ale já sleduju třeba na Twitteru Dana Helda, nevím, jestli znáte, taky poměrně jako velký bitcoiner, je to, myslím, že to šéf vývoje, nebo šéf researche v Krakenu. A ten teďka přichází docela často s tím, že je tu dost možná, že se to změnilo, že se celý ten přístup k Bitcoinu změnil tím, že do něho vstupují ty instituce, firmy a že možná už prostě ten propad nebude takovej a že jsme možná vstoupili do něčeho, co on nazývá supercyklem, že je tu supercyklus, který bez nějakých výraznějších propadů může jít třeba až k tomu půl milionu nebo někam výš, nechci spekulovat, ale já taky, on to říká třeba i Pepa Tětek, že to vidí taky, takže se to dorovná minimálně tomu zlatu, to znamená, že ta tržní kapitalizace dosáhne těch 10 bilionů amerických dolarů v češtině. V angličtině to trillions. To znamená, že by to stálo 500 tisíc za minci. Myslíte si, že se to změnilo? Že by mohl přijít něco jako supercyklus? Protože já si myslím, že lidi se moc nemění. Já znovu očekávám, že tam dojde ke spekulativní bublině, ať bude třeba vyhnaná korporacema a bankama, tak si stejně myslím, že bude něco jako nějaká bublina zase. Tak Dan je skvělý, já ho sleduju dlouho a mně se líbil rozhovor s ním nedávno, mimochodem, pokud jste ho neslyšeli, kdy popisuje, jaká je pozice v Silicon Valley pro ty lidi, co mají rádi Bitcoin před těma 5-6 rokama. Skvělý rozhovor, nevím, kdo to bylo, to si nepamatuju. A já jsem ten papír četl od něho o tom supercyklu a čas ukáže, já jsem trošku skeptický, jako bylo by to samozřejmě super, ale tam těch spekulantů bude hodně a budou z toho určitě chtějí vytáhnout nějaké věci. Co se může dělat, je vytahovat... Teď nám vypadáváte hodně, jestli to můžete zopakovat, nebo chviličku vydržíme. Tam jako měl zvizem, ale samozřejmě lidi probujou
a plně potřebuji žít a potřebuji nějakým způsobem fungovat. Ale musím se změnit v tom, že ten nebude už odpovědět tak. Halo, halo, teď jste nám vypadl. Oj, oj, oj. A zrovna to bylo tak zajímavý se supercyklem, že, přátelé? A Alexi, vidíme se, slyšíme se. Halo, halo. Tak tady máme nějaký problém, tak já počkám, jestli se nám pan Pilař ještě přihlásí zpátky. Vypadá na nějaký problém se spojením, přátelé. No, to prostě někdy se stane, znáte to. Přátelé, a výživný rozhovor, že? Výživný rozhovor. Trošku bych řekl voda na můj mlejn v některých věcech. Takže doufám, že se pan Pilař ještě přihlásí zpátky. Zbývá nám teda už posledních 10 minut, takže žádná katastrofa by to nebyla. Ještě, ale nějaké otázky tady samozřejmě jsou. Vypadá to, že se nám připojuje zpátky. Alexi, slyšíme se, vidíme se. Já vás slyším, jenom jestli mě vidíte. Já vás slyším, ale nevidím vás. A už je to dobrý, už vás tady Aha, tak vidím. vteřinku. Jo? Tak, výborný, vypadl jste nám. A jestli to můžete vzít od toho Dana Helda, jste říkal, že jste četl ten jeho článek o tom supercyklu, můžete na to navázat? Jo, já jsem to četl, bylo to zajímavý, ale nejsem tak optimistický. Myslím si, že budou utlumený, myslím si, že to nebude tak dramatický, že to bude prostě, jak jste to říkal, těch 80%, ale dokážu si pořád představit, že těch 50 to může klidně se stát, že to prostě ty velký hráči sice utlumí, ale úplně neodstraní. Jo. Takže to jsem trošku skeptický, ale je to čistá spekulace. Jo. Já fakt ten trh, že bych ho uměl číst jako tradeři, to To neumí neumím, ale dívám se. nikdo, neumí to ani ty tradeři, věřte mi. Jasně, no. Takže se dívám na ty vzory, jak se to chovalo teďka, a zatím jsem ještě neviděl znaky, že by se to dramaticky měnilo. Tak ale uvidíme. Třeba má on pravdu, je to šikovný kluk, tak držme si palce. Dobře. Ziran se ptá, jaká regulace je podle vás ze strany státu nevyhnutelná v nejbližších letech, ať už v České republice nebo v USA? To je dobrý dotaz. Já myslím, že se nevyhnou lidi tomu KYC, to je jako asi. Můžete samozřejmě žít mimo to, jo. Ale když jste šikovní a umíte používat hodl a všechny ty nástroje, které jsou dostupné, tak jste možná schopni se tomu dlouhodobě vyhnout. Ale myslím si, že majorita nebude tak technicky zručná, aby byla schopná žít bez toho, že nebude procházet tím KYC. Takže to si myslím, že se stane nezbytností pro hodně lidí a menšina bude schopná bez toho fungovat, ale to bude menšina. Myslím, že klíčový, aby to, co jste říkal, jako by předtím, všichni pochopili, že když už používají třetí stranu, tak musí mít schopnost si ty klíče prostě kontrolovat a stáhnout si ty coiny, pokud chtějí. Tam je potřeba, aby to bylo jako jasný všem. A to si myslím, že je důležité. Pak bude určitě regulace v tom, to budou ty centrální banky, jak budou se onboardovat a offboardovat ty stablecoiny například, tak tam si myslím, že to už jako v podstatě začíná existovat, když někteří to dělají vlastně sami, že jo? Někteří to dělají jako dobrovolně. Třeba jak jsme se bavili o tom Gemini, tam si myslím, že ta regulace taky doběhne. A jinak nevím, ten bankovní prostor má regulací milion, jako jo? Takže tam to je regulovaný už velice teďka. Takže kolik tam toho na to přidají. Já už teďka jedna nebezpečná, to už se stává, to už myslím, že je v Holandsku, ve Švýcarsku, že musíte prokazovat, že vám patří ta adresa, na kterou vám ta burza pošle ty coiny. Takže musíte nějakým způsobem udělat nějaký cirkus a dokázat, že adresa, na kterou si stahujete ty coiny z té burzy, je vaše. Údajně se to dělá třeba tak, že tam pošlete nějaké malé množství. To začíná být trošičku jako nepohodlný. Takže tam, jak se to bude vyvíjet, to bude zajímavý. A to travel rule samozřejmě, to je asi na velkou diskuzi, co všechno to bude vyžadovat a jak to bude implementovaný. A to je taky poměrně velký riziko. Takže ty regulace, a s těma bude potřeba prostě asi aktivně pracovat. Je fakt, že tam se tomu asi budou muset bránit hlavně ty burzy, protože ty s tím mají obrovské potíže. Jako jo. No, pro ty lidi bude KYC podle mě zásadní a pak prokazování toho, že to je, ale třeba, když někam pošlete peníze, tak stejně musíte prokázat, že to je váš účet, aby vám poslali zpátky. Jo. A ty banky se na to asi budou dívat podobně, že budou chtít vidět, že to je vaše peněženka. To je teda dost příšerný, ale nicméně to začíná být už dneska případ v několika zemích v Evropě, že?
Tady se Marek ptá, co za pivko pije pan Pilař? Plzeň. Víte, přátelé. Plzeň. Super. Kombajn tady píše, ani nemám dotaz, jen chci poděkovat za kvalitní články. Díky. Děkuji moc. Děkuji. Dobrý den, Honi se ptá. Dobrý den, jakým způsobem se učit mluvit a psát o složitých věcech jednoduše, tak aby je pochopil laik? Nejenom Bitcoin se velmi obtížně popisuje. Souhlasím naprosto, to je nekonečně, to je fakt jako obtíž. Já jako jsem sledoval spoustu těch různých lidí, co to vysvětlovali, a dokonce měl pocit, že pro každou dobu funguje někdo jiný. A kdo byl třeba superhvězda před 3-4 rokama, tak ztratil nějakým způsobem tu schopnost rezonovat s tou veřejností a s tím, co potřebuje slyšet, a ten jeho hlas se začíná vytrácet, což mě třeba překvapilo. Jo. Takže to téma je strašně komplikovaný. A já s tím taky samozřejmě bojuju. A jak jsem říkal, vždycky řídím tím, že musím použít minimální počet slov, a abych prostě zkusit vyždímat dřeň a dát na ten papír jenom to, co tam skutečně musí být. Jo. Jak jsem říkal tu větu od toho Churchilla. Jo. A no, je to prostě tvrdá práce, no, je to tvrdá práce. To ale u toho Bitcoinu myslím. Zrovna ale je to jako baví, jo. U toho Bitcoinu zrovna je to jako poměrně náročný, jako protože ta rabbit hole, tak jak jsme se tady o ní bavili, je poměrně hluboká. A docela bych na to tady navázal ještě otázkou od Afiota. Tím, že Bitcoin jednoduše nejde vysvětlit, zajímá mě, jestli má pan Pilař nějakou korporátní verzi, jak jej vysvětluje ve firmě nepolíbenému představenstvu. Hele, korporátní verzi. Já jsem se tam začal bránit tomu, aby se tam nevycházeli, aby jsme tam nezačali spouštět nějaký privátní korporátní blockchain. Jo. Tam my jsme měli několik, my tam, jako je fakt, že Frank je skvělej, ten CEO dnešní, celý ty grupy, mimořádně inteligentní, původem vědec, pak byl McKenzie, a s ním se bavíme o všem, o tohle tam samozřejmě, že to probíráme na ty teoretické úrovni, ale je to těžký téma. Toho, co musíte udělat, je strašně moc. A tohle potřebuje klidně 2,5 dny, 3,5 dny, abyste se dostali do úrovně, kde byste chtěl se dostat. Jo. Takže ten čas to nemělo určitě. Ten čas nemělo. Teď si to vynutí, protože až tam budou běhat i CFO a budou ukazovat treasury a říkají, hele, my tady máme tohleto a akcionáři se nám tam prostě aktivujou, chtějí, aby jsme přišli s něčím, tak pak bude potřeba, aby ty boardy a ty decimeky pochopili, do jakého rizika nebo do čeho vlastně jdou. Takže to ještě bude potřeba ten narrativ pro ty korporace. Je fakt, že ten Michael Saylor v tom udělal ohromnou práci. Ten fond v tím jako škubnul. Ale proto říkám, že ty teďka, když jste šikovný, rozumíte tomu a jste v tom pár let, tak podle mě bude dobrý biznis pomáhat těm firmám se tomu zorientovat, přijít s nějakou strategií, případně exekuovat. A tam si myslím, že bude obrovský hlad. Protože ani ty konzultační firmy, ty tam prostě běhali a prodávali tam ten přiblblej Hyperledger z IBM a dělali tam s nima cokoliv, kdokoliv zaplatil, že? Ať už to dávalo smysl nebo ne. Jo. Takže ty konzultační firmy nejsou připraveny na to moc, protože oni tu skutečnou zkušenost až na výjimky s tím Bitcoinem taky nemají. Tam jsou šikovní lidi samozřejmě na individuální úrovni, kteří se to naučili a dělají to, ale jako business ready vlítnout do velké korporace a pomoct jim nakreslit strategii a potom pomoci exekuovat, potom bude veliký hlad. Potom bude veliký hlad a málo kdo to bude umět. Lidi to budou fejkovat, budou lhát, že to umějí a nebudou. A tam si myslím, že nějaký malý startupy, malé konzultační firmy budou skvělý acquisition targety pro ty firmy, které nemají tu zkušenost, nemají tu znalost a ty lidi budou muset kupovat. A to samé bude platit pro zpřízený industry, že možná banky a ostatní, aby zrychlili tu learning curve, tak budou taky dělat akvizice. Ty šikovní lidi budou se snažit z toho trhu koupit. Jste zmínil toho Michaela Saylora, který si to jako řekněme odmakal teďka. A tady se Alena Schillerová ptá, četl jste ten playbook od Michaela Saylora? Ví se, jakou strategii MicroStrategy nebo Tesla nakupovala Bitcoin? To se ví. On o tom mluvil docela otevřeně. On nemluví o tom security, jo. To samozřejmě nemůže, protože ten operational security je prostě kritický. A o tom teda moc nemluví, ale odkáže vlastně na ty firmy, které jsou ready pro corporations na udržování nebo uschovu těch coinů. Jo. Takže tu část tam nepopsal, ale já myslím, že to proběhlo několikrát tiskem, oni to prostě nakupovali
v malých, on tam dokonce říkal, Michael, někde nějaký rozhovor, že to byly prostě tisíce obchodů, že se snažili vykupovat každý mini dip a snažili se ten trh udržet dole, možná, že jste to jako už pokryl dřív. Myslím, že jsem to mluvil, že měl robota, který v podstatě, myslím, každou vteřinu něco nakupoval a myslím, že byl agresivnější na dipu, ale něco takového vlastně snažili se jako nezvednout si tu cenu, že jo, prostě, že by tam přišli s balíkem peněz, tak si to napumpují jak blázen. On tam někde, myslím, dokonce hledal období, kdy to dělali, protože tam dokázal statisticky ukazoval, že to je plošší a je tam méně těch malých dipů, ale jestli tak bylo nebo nebylo, to není úplně jistý. A ten playbook je docela detailní, jako jo, ale týká se hlavně té corporate governance, compliance, a jak řešit ty akcionáře a tak dále. No, tady nevím, jestli tohle jsme probrali, nebo jestli o tom ještě mluvit, ale zeptám se, anonym se ptá, co je hlavní překážka v použití blockchainu v logistice nebo SCM? IBM Food Trust s Walmartem vypadá zajímavě, nebo TradeLens od konsorcia Maersku? Děkuji. No, základní problém je, že když mi nakreslíte to řešení a ukážete, jak to běhá na 15 uzlech, které každý vlastně jedna z těch 15 firm, kdy se ty uzly mezi sebou říkají jedna, jedna je dvě, tak si to myslí, že takhle tam prostě to přeskakuje, tak vám to někdo překreslí na centralizované řešení, které bude stát 80% míň a bude mít mnohem větší transakční průchodnost během 2 hodin. A protože tam je ta centralizace definovaná nebo zakotvená v tom, jak ty firmy spolupracují a jak spolu operují. A ještě opakuju teda znovu, ještě jsem neviděl, kde by někdo se toho mohl zbavit. Jo. Takže dokonce jsem viděl řešení, které byly původně postavené na mnoha uzlech, kde každý z těch participantů toho chainu měl jeden z těch uzel, který se domlouvali, prostě, co je pravda a co není. No a po 2 letech zjistili, že můžou sundat náklady operace asi 80%, když to pojedou jako high availability na 3 uzlech a všechny ostatní vyply. Takže tam je ten problém, že vy cpete to peer-to-peer decentralizovanou architekturu do něčeho, co se dá postavit stejně efektivně na centralizovaným systému. Dobře. Takže a musíte být schopni ukázat tu přidanou. Tady si zvýrazňuju prodat VeChain, dobře. Lord Antiježíč se ptá, články na Seznamu jsou skvělé, budou další, kolik? No, jestli o ně bude zájem a jako bude říkat, že jsou dobrý, tak já je budu psát, no uvidíme. Já teďka mám takové 2-3 věci, které mi připadají, jsou důležité, ale potřebuji ještě víc práce. My jsme se domluvili vlastně s tím panem Ševrem, tam, že tak jednou za měsíc vždycky pinknem, jestli je nějaký další téma, který byl zajímavý. Takže určitě to je jedna z těch věcí, kterou se budu pokoušet dělat, protože mám takovou povinnost jako boomer, že jo, a povinnost komunikovat tu příležitost všem těm mladším ročníkům, aby oni nepřišli, tak se budu snažit tomu trošku pomáhat. No, Alexi, my budeme určitě strašně rádi, protože články od vás čteme velice rádi. Já to tady jsem říkal, že tady vlastně předčítám, takže budu mít aspoň nějaký obsah do svého Coinespressa. Moc děkuju dneska za váš čas. Omlouvám se manželce, že jsem narušil takhle takový valentýnský rande, ale tak o to víc jsem rád, že jste ten čas tady věnoval nám. Díky moc. Jakoby díky moc, děkuji všem, co tady se nám vydrželi na Valentýna 2 hodiny. Díky moc, doufám, že jste se nenudili. A taky děkuji za tu pozitivní feedback a budu určitě přemýšlet, že budu psát dál. Díky a hezký večer. Dobře, děkujeme a budeme se těšit na další článek. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak přátelé, stream je za námi, respektive host je za námi. Stream samozřejmě ještě chvíličku bude pokračovat. Já zapnu zase muzičku nějakou. Hraje nám to, že? Čekajte. Já si to musím tady zase zesílit. No tak jak to hodnotíte? Já jsem se na to teda mimochodem chtěl v týdnu ostříhat, ale nezvládl jsem to, protože prostě není moc kde, že? Já už ani nevím, bude nouzový stav, není nouzový stav, já už to nesleduju, mě to nezajímá. Přátelé, super, to já jsem si to teda jako náramně užil. Vidím, že jsem taky si rozcuchanej a i s tím zbytkem vlasu, co mám. To výživný, já se málo kdy dívám zpětně na svoje streamy, ale tenhle to si snad ještě pustím ze záznamu. Což je teda jako vrchol egoismu, ale ne tak ani kvůli mě samozřejmě, ale kvůli dnešnímu hostovi. No, super to bylo, já jsem úplně hotový z toho, nebo jako
spousta jako informací zajímavých a samozřejmě do jisté míry jako voda na můj mlejn, tak jak já jsem třeba kritický k tomu Ethereu, což prostě mám fakt pocit, že lidi, kteří do toho ani technicky nevidí, říkají, jak všechno bude jednoduchý. A tady konečně byl člověk, který jako potvrdil ty moje teze o tom, že to asi tak jednoduchý nebude, protože technicky jako do toho vidí. Sami jste slyšeli, že i poslouchal vlastně Vitalika, nebo respektive tu jejich schůzku, ten Zoom call, a že to vidělo 50 lidí. A já se dívám, že nemám zapnutý ten kompresor, takže já si tady zapnu ještě kompresor, aby se to zeslabovalo. Tak, teď by to mohlo být lepší. Jedna, slumuje se ta muzika, mělo by to fungovat teďka, přátelé. Já jsem to samozřejmě na hosta měl, měl jsem to přemýšlet, přepínám muziku, někomu se nelíbí. Tomu říkám kvalitně strávený čas na Valentýna, přesně. Jestli někdo ptá, o čem jste se bavili? A to si můžeš pustit, kámo, ze záznamu, jestli jsi to neviděl. Gordy, děkuju. Geniální host, 3000 satoshi posílá. I Downet vidím, Gordy a Downet posílají přes Lightning. Děkuju, přátelé. Dívám se, jestli nám funguje zase ten OneUp Coin, ten poslední dobou je katastrofa. Já ho zkusím tady nahodit znovu pro jistotu. Connect, mělo by to už teďka fungovat. No, tak konečně jsme taky měli člověka reálně z biznisu, který do těch procesů vidí, ví, jak je těžký nasazovat nové systémy, ví, jak fungují supply chainy, ví, že možná blockchain v supply chainu asi existovat nebude. Já stále držím spekulativně VeChain, ale to je taky jedna z věcí, které dneska už taky jako fundamentálně vlastně nevěřím, ale věřím tomu, že trh vstoupil do své nejvíce iracionální fáze a pumpovat ty věci jako budou, a to jsme vlastně slyšeli taky, no. Luxusní host, díky, spíše Hot Traders Family, děkuju za satošáky. Super host, děkuji, že si nám ho sem dostal. Já jsem taky rád, že jsem ho sem dostal, a chtěl bych poděkovat Kristianovi z Brains, který mě nakontaktoval na pana Pilaře. A no super, tyjo, byl jsem z toho nervózní, z toho rozhovoru teda, protože málo kdy tady máte vrcholového manažera, který pracoval také na národní společnosti 30 let. Podívejte se na všechno, on to vlastně říkal, ale těch pozic v tom DHL bylo jako několik vysokých, managing director, některé té subgrupy, šéf vlastně IT, to dělal z Londýna, takže to je fakt jako kapacita. Mělo to energiu. Jo, já jsem si to taky jako užil, no. Jako, myslím si, že jsem si připravil otázky, na které jsem vlastně sám chtěl znát odpovědi, což je vždycky jako nejlepší, že jo. No. Mě by zajímalo, jestli se ti hosté po odpojení dodívají. No to nevím, vzhledem k tomu, co tady potom vždycky vykládám, tak já doufám, že možná, jestli Alex nešel, radši to už strávit za ženou na toho Valentýna. Kicome, logo na černém podkladu je super, díky. No už jsem tam hodil, že jo, tu akustickou pěnu, takže tím je to jako vyřešený. No, ještě se dívám, že si jako lehce krájím asi tak jako centimetr toho kruhu, tak to zkusím ještě spravit. Jaroslav Chudáček píše, Jardo, zdravím tě, vynikající host, píše, díky, děkuju moc. A teda, nemám za co děkovat, že jo, to musíte poděkovat, asi tomu hostovi, jak se na takovou věc odpovídá. No já jsem prostě taky rád, že to byl super host. Kicome, prosím, hosta Martin Kabrhel. Mi asi nic neříká, přátelé. Máš hotovou feature na štosuj saty? Přátelé, štosujte saty, jo. A je potřeba samozřejmě přidávat každý malý kousíček. A teď právě bych chtěl jako upozornit na to, že mám trošku hudbu stišit, to dobře stiším. Jej, tam moc se dívám, no, že je to nějak moc. Stiším třeba o 5 decibel, 2, 3, 4, 5. Ten ducking je zapnutý, no mohl by být zapnutý, že? Filtry je zapnutý. A dneska poplatek 0 satoshi za donaty, jedu přes přímý kanál. Nice, Gordy. Tyjo, jste to vychytali. Pokud pan Pilař kouká, zajímavou mě, kde kupuje Bitcoin, a jestli mu přitom záleží na anonymitě. Tak možná nám napíše potom komentář. Gordy, díky. Co jsem to chtěl říct? Jo, že mám pocit, že se ten trh... Odvarko, čau, zdravím tě.
Mám pocit, že se ten trh dostává pomaličku do té své, fakt jako, tak jak jsem to dneska říkal, tisícka, do té iracionální fáze. Ona může být dlouhá, jo. To neznamená, že tady teďka říkám, že se to zřítí. Ono se to asi ještě nějakou dobu nezřítí. Já skutečně jako vidím ten Bitcoin nad 100 tisíc, jo. Konec konců dneska jsme na 49, bylo tam dneska zase all time high, pokud vím, že něco jako 49,800 už to bylo, tam chyběly snad 200 do 50 tisíc a dle mýho názoru ten Bitcoin jako nejeví známky toho, že by se nafoukl do bubliny, protože já si myslím, že to bude končit prostě 10-tisícovýma svíčkama, možná to skončí 20-tisícovou svíčkou během jednoho dne, možná během pár hodin. Takhle podle mě nevypadají blow off topy, takže já nemám strach z toho, že bychom teďka jako padali, ale co se týče jako altcoinů, tak to začíná být fakt jako šílený, jo, a i ten greed mezi těma lidma se začíná jako stupňovat. Pozor na to, no. My nikdo prostě nevíme, jak, jako, kde to přesně skončí a já jenom říkám, nebo berte to klidně jako finanční radu, ale pokud jste v nějakých altcoinech, vyberte si z těch altcoinů po cestě aspoň ten vstup, aspoň tu investici, to, co jste do toho dali, abyste tam byli zadarmo, protože to začíná být úplně na palici, jo, prostě, mimochodem, já jsem tady zmiňoval, můj největší shitcoin, že jo, o tom jsme se bavili. Já se podívám, Rary, jo, Rarible. Tak to jsem kupoval, přátelé, někde za $5, pak to šlo někam na 8, pak to spadlo na $1.50 a dneska to stojí $24, jo, ale to není ani tak zajímavé, to se stalo i na jiných coinech, ale na tom Rarible se to stalo teďka v posledních asi 3 dnech, podívejte se když tak na graf, jo, takže začínají jako přicházet úplně jako nesmyslný pohyby, takže Kicome, kdy bude Lightning Node video? Dobrá otázka. Přátelé, napřed bude určitě Segwit, protože tím Segwitem to tak jako logicky začíná, ta cesta k tomu Lightningu. A já sice mám video na Lightning, ale je potřeba, jsem tady o tom Segwitu několikrát mluvil a nikdy jsem ho vlastně pořádně nevysvětlil. Takže, co bych byl rád, a doufám, že se mi to povede, tak během tady toho týdne bych rád vydal video na Segwit. Myslím si, že vyjde v pátek. Myslím si, že zítra mám tak jako trošku na starosti klasický děti, ty pondělky hodně potom streamu jako patří, řekněme, rodině. A v úterý, tak jak jste zvyklí, poslední dobou to je víceméně pravidelný, že vyjde CoinEspresso, ono nějaký zprávy určitě zajímavý budou, takže to vyjde CoinEspresso a pak logicky, nebo pak, protože v neděli budu zase na streamu sám, tak zprávy můžeme teoreticky projít až tu neděli, pokud se nestane něco úplně jako extrémně dramatického, co bych chtěl okomentovat. Tak prostě budu mít čas na to do toho pátku připravit Segwit, video na Segwit, technický, fundamentální, takže na to se můžete těšit a pak bych na to chtěl asi navázat rovnou právě Lightningem, podívat se na něho z té praktické stránky, protože teoreticky to mám popsaný, ale chtěl bych možná udělat nějaký video na to, jak se to v praxi používá, nějaký přehled peněženek a trošku o tom jako pokecat víc, ještě přesně nevím, jak to pojmu, teďka spíš jako řeším, vždycky řeším to, co mě čeká, a čeká mě Segwit, jo, takže v pátek zřejmě jako Segwit. Někdo tam psal několikrát do toho chatu nebo do těch otázek na slajdu, psal zase Kaury, přátelé, nepište nic o Kaury, už mě s tím neštvěte. Ale ano, teďka jako primárně, teď bude primárně určitě, bude určitě Segwit. Kdy bude v e-shopu tričko, já jsem vám to říkal. Dobrý dotaz, my jsme to teďka finalizovali a s tím výhercem dobrý dotaz, no, musím to poslat tiskařovi, aby mi udělal vzorek, dobře, že jste mi to připomněli, protože jsem na to se zapomněl, takže jo, ale přátelé, jedna poznámka teda k e-shopu, dneska tady nemám produkt, už jsem vám ale ukazoval, ten hrníček espressovej, ten větší, už je k dispozici, ten jak kdyby na cappuccino, lungo, flat white, dopio, no prostě ten už je v e-shopu, jo, ten zvětšenej, takže když tak mrkněte na e-shop, link je v popisku, mám jich skladem docela dost, takže alobět, ono, kolikrát, oni se vyprodají docela rychle, jo, takže pozor. A to jsem to chtěl říct. Kicu, mé názor na Binance Coin, máš portfolio? Měl jsem nějaký spíš omylem, protože ten, on totiž, že jo, já mám referál na Binance a když tam někdo přijde, tak mě tam vždycky z těch tradeů od těch lidí padají ty drobky všeho možného. A tam je poměrně jednoduše možnost zakliknout
převíst všechno do BNB, ty drobky. Tak já jsem si takhle vždycky převáděl ty drobky a teď jak to vypumpovalo, tak jsem všechno prodal, to BNBčko, protože to asi není věc, co chci jako nějak jako hodlovat. Myslím si, že je to jako zajímavý, že to ze všech těch směnáren ta Binance je tak jako asi nejzajímavější tím, že má ten coin jako ten use case, kdy se tím platí ty poplatky, tak je to jako dobrý, je to spíš taková kryptoakcie, kryptoměnou bych to skoro ani nenazýval. No já to vypumpovalo, tak jsem to celý střelil. Možná jsem udělal zas chybu, že jsem si třeba půlku měl nechat nebo tak, ale jako já zase nechci držet jako v portfoliu altcoinu jako kde co, jo, prostě mám tam toho hodně, takže prostě celý jsem to střelil do Bitcoinu. Vybral, celý jsem to střelil do Bitcoinu. Wildgamer 257 korun, děkuju moc, super host a stream, díky. Satoshi Nakamoto poslal dolar, chtěl bych vrátit můj Bitcoin. Dobře, to už, to je nevratná transakce, kámo, děkuju. Já si nemyslím, že to je ten Satoshi Nakamoto, protože, nebo ten můj, protože my si píšeme, no to jsem totiž dostal samozřejmě e-mail. Jsem dostal e-mail od někoho, kdo se za něho vydával. Možná je to on teďka tady, nevím. S tím, že mi to poslal, ale že teďka má nějaký jako problém a potřebuje ho vrátit zpátky, že? Ale my máme s tím mým Satoshim jako, řekněme, smluvený způsob komunikace. On mě několikrát kontaktoval a samozřejmě je to poměrně sofistikovaný. Můžu vám to říct? Asi vám to můžu říct. No, my prostě jako normálně to podepisujeme, já mu to vždycky podepisuju i tím klíčem prostě z té mé adresy, že jo, prostě pomocí Trezoru, aby on věděl, že mluví se mnou a on mi zase podepisuje ten e-mail, takže já moc dobře vím, kdo mi píše, jak kdo mi nepíše, jak kdo mě chce oskemovat, kámo. A nevím, jestli tohle ten samý jako pokus, nebo jestli tohle je jenom forek, pokud je to forek, tak je to jako vtipnej, ale jo, stalo se mi, že mi prostě borec psal, že to chce jakože vrátit, že teďka má něco, no jako úplně strašně chabej pokus, no. A psal mi tam, že mu to jako nemusím vracet celý, že třeba stačí 0,1. Kámo, to ti neprojde, promiň. Tady někdo jsem viděl Radovana Vávru, to jakože to vlastně to je kamarád, že jo, pana Pilaře, bývalej šéf komerční banky. On teďka dokonce má nějaký video na to, že koupil Bitcoin, to není tak úplně blbej nápad kombajne, no. A konec konců Alex by mě mohl nakontaktovat, že jo, prostě, protože se znají, ale nevím. No, ale víte co? Za 14 dní Larry Čermák, ale Larry Čermák je poměrně busy, nejsem schopen se s ním spojit přes e-mail, ale o tom streamu jako ví a potvrdil mi ho, ale neodpověděl mi na můj e-mail, kde byla domluvená, jako, kde se s ním chci mluvit na technické zkoušce. Ale pravda je, že od této chvíle máme 14 dní na to, aby jsme se domluvili, takže minus 2 hodiny teda. A takže já doufám, že s Larrym to bude všechno v pohodě. Mimochodem jsem chtěl teda ještě tady panu Pilařovi moc poděkovat, protože si kvůli mě koupil mikrofon, jo. My jsme měli technickou zkoušku a on tam měl takový to zařízení na telekonference a ten zvuk z toho byl takovej, jako bylo tam strašně moc ozvěny. A já jsem byl takovej, no, vy nemáte ještě nějaký třeba jiný, jak jsme zkoušeli s AirPodama to bylo výrazně lepší, ale on mě pak říkal, tak mi řekněte, já si něco koupím, tak mi pošlete nějaký link a já jsem mu poslal link na mikrofon, tady si myslím, že je na tyhle ty jako věci dobrý. A poslal jsem mu rovnou link na Alzu a další den mi od něho přišla fotka, že už ho má doma, takže on si kvůli mě fakt koupil mikrofon. A mimo jsem chtěl ještě říct jednu věc, že já jsem taky viděl ten rozhovor Vávra Pilař, ano. A jednu věc jsem vám chtěl říct, měl jsem tam nasazený, i když tady to úplně nebylo tolik potřeba, ale někdo z vás mi radil, někdo myslím, že z mých patronů, ať si pořídím ten Nvidia RTX Voice, znáte to? Mě to poslal a říkal mi, že to fakt jako hustý a já jsem vždycky skeptický k tomu jako nějak ladit zvuk jako post, že já vždycky říkám, že když je zvuk jako z prdele, tak s ním nic moc neuděláte. A on mi říká, hele, mýlíš se, vyzkoušej to. A je to jak kdyby systém umělé inteligence, která běží na Nvidia kartách, ono je to napsané primárně pro ty nový RTX, ale jede to i na těch mých GTX. A
fakt to umí oddělat prostě šumy v pozadí, třeba když jede klimatizace, nebo tam něco prostě hučí, fouká, když tam někdo, třeba borci mají pokusy na internetu, že vedle toho pustí vysavač a to tam není slyšet, normálně takhle mluvíte a mají, já to tady někdy budu demonstrovat, teď to nemám nachystaný, protože jsem to měl jakoby na vstup, který šel z repráku, ale masakry, jakože mluvíte normálně a do toho pustíte třeba vysavač a to tam fakt neleze, jo? Ta umělá inteligence to odstraní. Já jsem na to čuměl, to byl úplně black magic. Najděte si to, jestli to někoho zajímá, jmenuje se to RTX Voice a mrkněte na nějaký videjka na YouTube, kde prostě borec to zkouší a jako kam ta umělá inteligence dneska už došla jako něco neskutečného. A tady moc to jako nebylo potřeba, ale zapnutý jsem to taky měl, protože pan Pilař měl v té místnosti jako trošku ozvěny. A trošku to tomu myslím pomohlo, že jsem to trošku tím odstranil, ale na to úplně není, jo. Já jsem si to možná vsugeroval, že to něco dělá, ale co se týče třeba, jestli si pamatujete, jak tady byl Jakub Janda a něco se mu tam rozhučelo, tak to by celý se odfiltrovalo tím RTXem. Jmenuje se to NVIDIA RTX Voice, najděte si to, je to fakt super. Petr Mára to testoval, má to ve videu. Jo, já myslím, že to testoval třeba i Geekboy a já jsem to viděl u těch zahraničních youtuberů a jako čuměl jsem na to, jsem říkal, tyjo, to není možný. A ty to budu používat, kdyby někdo měl nějaký horší zvuk nebo tak a ono to trošku pomůže, protože minimálně to jako vybere jenom ty frekvence, které nás zajímají, což jsou mimochodem frekvence něco kolem 1000 Hz, jo. Si doliju pivko. Je to vždycky trošku takový blbý, jako když tam mám toho hosta si dolívat pivko, takového váženého. A pochválil mě videa, takže to byl zase ego boost. A já si to samozřejmě vždycky vážím, to jako, když to někdo řekne, že? Tak to musí být pravda. Što jsou jistatý, přesně tak přátelé, a taky hodlujte, neprodávejte. No konečně jsem si to tam nainstaloval, ano. Jste mi za to prudili. Měli jste samozřejmě pravdu, už jsem několikrát říkal, že si to tam musím dát, tak už jsem to konečně nainstaloval, takže to tady mám pěkně po ruce. Takže vždycky, když vám řeknu, že máte štosovat saty, jo, rozumíte. Cool. No proč jsem to tam nedal dřív? Já jsem úplně blbej. Těžíš na živnost? Jo, tak já mám živnosták. Já jsem v pohodě, já jsem úplně safe. Kdybyste netěžili na živnost, tak to hlavně nikde nevykládejte. To není finanční rada. Ale jo, mám jako živnosták. Tak jako, a to není, že jo, živnost jako, tak se tomu říká, ta koncese nebo nějaký povolení, to je prostě volná živnost. A já mám volnou živnost tam nacpět kde co, od grafických prací po YouTubing, streaming až po těžbu Etherea ve sklepě. Pokud jsem viděl dobře, on měl taky pivko. Měl, já jsem mu totiž říkal, že budu pít pivko, jestli mu to nevadí, protože že nějakému hostovi by to třeba mohlo přijít blbý, jsem tam si na to tady někdo taky stěžuje. Já jsem říkal, že celý ten můj, nebo že je to tak jako známý ty moje streamy tím, že tam mám pivo. A jsem říkal, ať si vezme, co mu je jako milý, tak si vzal taky pivko, takže pecka, takže super. No jasně, a to je ještě potřeba zdůraznit, kdo ti to pochválil. Jo, tak jako jasně, že mě to potěšilo, tak nemůžu říkat, že ne. Kicomovi jsem žádný Bitcoin neposlal, jde o sofistikovaný domluvený podvod. Dobře, tak já už teďka nevím. Ale říkám, ne, já jsem z toho trošku teďka tady zmatený, protože skutečně mi přišel pokus, to byl jako regulární pokus o podvod. Chvilku jsem toho týpka chtěl prudit, že jsem si říkal, jestli ho prostě nakonec křípnu, že se mě snaží oskemovat, protože já vím, odkud mě píše můj Satoshi, jak to dělá. A mimochodem, jako dlouho jsme si samozřejmě jako nepsali, jsem ozval jak minulý rok, ale vím, každopádně my máme jako smluvený způsob, jak to děláme, jo, takže potkáme se samozřejmě vždycky ve Stínadlech o 10:45 a taháme Ježka z klece. Milošek posílá 200, ahoj, skvělá práce, kterou děláš, příspěvek na nová sluchátka, ty, co používáš na streamech, nyní jsou špinavá a ne to prásklo do očí, nevypadá to cool, jsou špinavý. Kamo, nejsou špinavý, to tak možná jenom vypadá, ale nejsou špinavý. To jsou taky poměrně drahý sluchátka mimochodem, to by ty 200 nestačily. Ne, tak jakože, ne, sluchátka jsou čistý, tyjo, to se vám zdá? Fakt jsou v pohodě. Oni mají takový zvláštní odlesk,
kdyby tady je taková jako měkká pěna. Co se vám zase nelíbí? Všecko je super. Filip Kejla by byl zajímavý host, to jsme taky tady navrhovali, ano, ano, ano. Ano, to dělá Lesk Sametu, přesně tak, to je Lesk Sametu, to není prach. Přátelé, Larry Čermák za 14 dní, doufám, že to všechno jako proběhne v pořádku. A ještě si mám, mám kontakt a vypadá to, že to možná fakt proběhne, nebo zatím jsem to moc neřešil, protože jsme se domluvili až na konec března, ale mohl by tady být Tomáš Sedláček, ekonom. Taky takhle samozřejmě připojený přes Telemost, jako vždycky, ale halus prostě. Můj tiskař, který mi dělá trička, krysař, se s ním po haluzi zná. Jakože zná, že jsou, nevím, jestli jsou přímo kámoši nebo známí, ale Tomáš Sedláček by tady mohl být, no, tak uvidíme. A tam možná by se, možná to bude první takový ten rozhovor, kde, já nevím, jestli on je přímo odpůrce, nebo jestli tomu fandí, nebo jak on tohle to má přesně jako postavený, ale on je navíc jako tak napůl i filozof a nevím, jak budu zase chystat otázky, ale to by mohlo být zajímavý. Zavolej Pavla Luptáka, no ale to chci určitě taky. Pavla Luptáka nakontaktuju a oni teďka mají nějaký projekt, že ti za něco jako 0,1 bitcoinu, myslím, nebo něco, nebo 0,076, že ti zařídí všechny papíry v nějaké zemi. V které té zemi? A v které té zemi ti to zařídí? Všechno to není tentokrát Panama, nebo, já myslím, že to není Panama, je to... Filipe, prosím tě, nespamuj, nebo dostaneš ban. Kubo, Paraguay, ano, Paraguay. No jo, to určitě jako pokecáme. Respektive, Pavla bych se sem chtěl dostat a to bych chtěl s ním probrat. No, to je zajímavý. Hele, té muziky teďka na pozadí už je to lepší. Já jsem to stáhl asi o 4 decibely, už to tam neřve moc, pozadí. Je to lepší. A je to 0,13, OK. Dobře, je to v pohodě. Dobře. Braňo Krypto posílá na holiča od Oliverka, dobře. Milošek poslal stovku, že se omlouvá, tak jsem to nemyslel, v pohodě. To jako, já jsem se jenom lekl, co mám se sluchátkama. To, děkuju. A to, ta moje poznámka o tom, no, to je jedno, děkuju. Jasně, jsem četl, že to jsou Saty, super host a stream, chtěl bych vrát, super host, dneska poplatek 0 za done i super, přímej kanál, tak. To jsem četl, luxusní host, to jsem asi všechno četl, Downet posílal, děkuju. Příspěvek od skupiny Mlejnaři Ega, OK, 25 korun, děkuju, Gemi poslal. To jsem to chtěl říct ještě. Všechno jsem vám řekl, ne? No, hele. Mě to, takhle, já jsem myslel, že on je, že bude víc pozitivní na to DeFi, mimochodem. Že protože on to naťukl, zrovna ten projekt AV naťukl u toho Radovana Vávry v tom podcastu. A tam mě přišel celkově takový jako pozitivnější. A mě jako zajímal ten názor na DeFi, že víte, že já jsem jako nejsem jako žádnej, on říkal v podstatě, to byla fakt jako voda na můj mlejn skrz to, že to je přesně to, co já tady melduju pořád a lidi z té opačné strany mi vyčítají, že tomu jakože nerozumím a že všechno je v pohodě a že Ethereum je prostě pohodička a tady jsem byl strašně rád, že někdo jako trochu, ne verifikoval, ale jak se tomu říká, že někdo jako potvrdil do jisté míry ty moje názory, ale navíc s tím technickým backgroundem, že tomu jako rozumí, jo, takže ano, to, protože toto totiž říká i ten Dan Held, jo, že to tak trošku jako stojí na písku, jako je to tak, prostě to funguje, Ethereum funguje, to je v pohodě, ale neškáluje to, aktuálně to neškáluje, kolik jsou tyka poplatky, je to pořád taková katastrofa, jako ono to o víkendu nebývá taková katastrofa, ale dobře, takže
Takže jako co s tím budeme dělat? Dobrý, škálovací nějaký řešení, takže tam má prostě ta komplexita, že nad tím máte jako x vrstev, takže to bude problematický. Teď když na to někdo vyvíjí nějakou tu věc, tak jsou tam ty rug pulli, špatně je to napsané, diletantství, on to dneska říkal taky. Mimochodem v týdnu teďka zas vykradli dva protokoly. Něco jako nějakou tu alfu, nebo jak se to jmenovalo, a Cream Finance, jo, taky jako vykradený. A přesně, tam je diletantství v tom, jak jsou ty věci jako udělané. A dobře, tak druhý vrstvy blablabla. A teď teda přechod na Ethereum 2.0, ale to je vlastně úplně nový projekt. A já taky jako fandím vlastně Vitalikovi a celému tomu týmu, ale to bude tak strašně komplexní průser. A to, co on taky zmínil, ten Alex, co s těma těžařama? Jako to fakt ti těžaři jako půjdou bez války? Ne. Takže já jsem to velice zvědavej a říkám vám, že Ještě až ten bull market vstoupí ještě do své totálně iracionální fáze, což přijde, a myslím si, že uvidíme Ethereum třeba, tak dneska je skoro za 2000, ne? Dneska je skoro za 1800. Si myslím, že není problém ho vidět fakt jako v několika tisících dolarech, něco jako 3, 4, 5, si myslím, že během půl roku je prostě jako na spadnutí. A já tam z toho začnu trošku ukrajovat. I když ono totiž, ti lidi se stejně ještě dlouho nedozví, jaký velký pain to bude, jo? Protože to bude trvat dlouho. To bude trvat vlastně několik let, ten přechod. Takže než to tomu trhu dojde, že to tak jednoduchý nebude, tak to Ethereum fakt může stát jako docela slušný ranec. Jo? Takže já bych se nebál toho, já zase budu stanu komentáře tady v komentáři, kde jinde, že jsem škarohlý, že tomu nerozumím, OK. Ale já nemám strach o cenu Etherea, jo, to bude bullish, to poletí, tak jako to, je to druhý coin, na který se všichni dívají, jasně, že to poletí, ale nebral bych úplně takový názory jako Raula Paula, který dobře je investor, ale technicky tomu nerozumí, jo, prostě, no, ale co se týče jako ceny, tak to jako samozřejmě poletí, o to strach jako já nemám, jo, jenom než teda tomu trhu dojde, že to bude fakt jako problém, ten přechod, to nebude jednoduchý, a do té doby, než se přejde, no tak ty služby jako, to bude čím dál dražší, že jo? Jako, já jsem zvědavý, kolik v příštím týdnu třeba bude stát trade na Uniswapu. Teď je za $33 o víkendu, kdy je to jako padnutý dolů, jo? Od pondělka, od úterka očekávám zase něco jako, nechci říkat částku, mi to zase někdo vyčítal, že jsem se netrefil, ale jo, to zase může jít prostě přes $50-60 a přestává to být použitelný. A jasně, já vím, druhý vrstvy, loopring, OK, ale majorita lidí chce prostě používat to, co zná, a když už něco zná, tak zná ten Unitrade, tak zná ten Uniswap. Takže jestli tam bude řešení další vrstvy na tom Uniswapu s tou další verzi, OK, dobře, ale dlouhodobě to jsou takový jako, to tak lepíte, že jo, ten problém, tak zalepujete, tak jako aby to nějak jelo, a přechod na Ethereum 2.0 prostě přátelé nedohlednu. Takže zase končím takovým malým Ethereum hejtem, ale co už, no, tak mě znáte, ale dneska to mám potvrzený od někoho, kdo tomu rozumí, takže si to můžu dovolit říct. Přátelé, díky moc za sledování, díky moc za to, že jsme tady dneska spolu zase mohli být. Díky, že jste mi věnovali valentýnský večer konec konců, že jo? 2200 lidí je tady ještě dneska. Užijte si krásnou noc, mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.